Vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu, do kterého si zveme inspirativní páry a probíráme společně partnerství, rodičovství, kariéru, domácnost a balans mezi tím vším. Našimi dnešními hosty jsou Petr a Gáby Ogurčákovi, neboli PG Foodies, milovníci jídla, jedni z nejúspěšnějších českých food blogerů, zakladatelé vyhlášené pražské kavárny Etapa, spoluzakladatelé neméně vyhlášeného Bystra Šodo a rodiče Malé Beátky. Vítejte tady, jsme moc rádi, že jste s náma. Ahoj, ahoj, díky. Ahoj. Ještě než začneme, dovolte nám poděkovat partnerovi tohoto podcastu, kterým je Česká spořitelná. Díky moc za podporu. Tak my si před každým natáčením děláme takovou menší přípravu a musím říct, že s váma to byl docela oříšek, protože není na internetu moc věcí, co se o vás dá najít. Když teda pominu váš blog, kam jsem tam jste něco sdíleli, teďka už tam teda nejste až tak aktivní. Což první chápu. Vítka, první výtka, první výtka toho dne. Každopádně, my jsme si vás pozvali Protože k vám od začátku v podstatě chodíme hrozně rádi do etapy. Je to jeden z našich nejoblíbenějších podniků na světě, nejenom v Praze. <laughs> uh, takže se těším, že nás tam vezmete dneska třeba zase z trošku jiného pohledu, uh, ale my uh, se k tomu dostaneme postupně, vždycky začínáme od začátku, takže bych se vás takhle na úvod chtěla zeptat, jak vlastně uh, jste se seznámili, jaký to byl rok. Trošku nám to přibližte. Kdo je kronikář v vašem vztahu? <laughs> já myslím, že ani jeden. Možná Petrova Sekra. To nám připomíná třeba výročí. Veď. Jo, a nevím mm. teda určitě. Děkujeme. No tak já vím, že jsme spolu 16 let. <laughs> wow. To je dobrý. Ano, 16 let, protože včera jsem poslala 36. narozeniny a poznali jsme se, když mi bylo 20, takže je dobrý ta dvacítka. Tak máme narození ve stejný den, jsem ti to říkal. Fakt? Hmm. Tak všechno nejlepší. Vlastně. <laughs> pozna poznali jsme se na plese, byl taky to romantický láska na první pohled. Oh. Když jsem ho prostě viděla, jako je fakt, ono to zní jako kýč, ale viděla jsem ho, měl krásnou kravatu a říkala jsem si, to pak mi teda kamarád řekl ještě jako, že jeho rodiče mají helikoptery. To mi přišlo taky zajímavý. <laughs> <laughs> ale vlastně tehdy jsme se neseznámili, jako Jakože jenom jsme po sobě pokovali. Jo, jo, já jsem zvolil defenzivní <laughs> taktiku a tři dny jsem se nevozval. <laughs> <laughs> a taky to koukáš kři kři ten ples prostě. jo, jo já, ale já přesně. jsem měl úplně stejně taky. Tak. Já jsem měl prostě společní kamarády, tak ty nám dali v tu dobu ještě ICQ. Ano, je, taky jsme se seznámili přes ICQ. Hráli jste potom takový to Doodle Palola, Zuzuzu zu, zu, Palola, nebo jak se to Ne. Nebo varní, to jsme, to jsme hráli my. To nevím, to nevím, co je. Ale... a Vlastně, no, tak po třech týdnech jsme šli ven. Petr měl úžasného psa, do kterého jsem se taky zamilovala a přijel ve špinavých teplákách na první rande, to si taky pamatuju. A bylo to... Pak asi tak po měsíci jsem se k němu přestěhovala a od té doby jsme spolu. <laughs> a pocházíte ze stejného města teda? Já jsem byla skladná, Petr byl z takový malý vesničky, dobrovýs. Já jsem tam vlastně hrál hokej, chodil jsem tam do školy, takže jsem Kladně. vlastně byl, byl skladná. No. Ale fakt to bylo prostě takový, no prostě láskavý první pohled, Krásný. No. Mm -hmm. To je rostomilý. a vy jste potom, a zase nás zkuste zasadit jako do časové lajny, nějakou dobu žili v Londýně. A to už je jako, to jste... To je 2013 třeba něco No, Je to tak? Ne? Takže se dělo hodně ještě. Jo, Takže no, mezi tím se dělali ještě věci. Studovali jo, jste vždy. něco nebo jste... Jo, tak já jsem studoval vše v té době. Jsem to, Petr už pracoval, tak já jsem při studiích vlastně zašla s ním s ním pracovat, a mě nějakým způsobem uh, tak jako naučil, jak fungovat v online market, marketingu. Takže já jsem se vlastně dala cestou tady toho a zašli jsme spolu vlastně pracovat pro jednu větší společnost. Nějakým způsobem jsem pak dostudovala. No, takže my jsme, a vlastně my jsme spolu vlastně rovnou jako začali i pracovat, takže to bylo takové jako všechno hrozně intenzivní. Že já jsem taky studoval, vaše, já jsem od nedostudoval, ale protože mě hrozně... Uh, mě hrozně bavily ty oborové věci, jako rádu do hloubky, ale vlastně ty takový ty, to, co musí jako splnit všichni, tak to jsem, to jsem prostě nedělal, pak jsem se na to vykašlal, protože už mezi tím jsem si dokázal jako vydělávat a, a vlastně jsem to jako nějak nikdy, no tak jako mrzí mě to. Ale ale nějak, myslím, že mě to jako ne, v životě a já jsem hodně sportoval, a takže toto byl takový moje životní náplň k té práci a No, asi tak. No a PG se jako takový, ty vznikly rok? Ježíš. No, je ty... no ty, ty deset let. Jo, no to vznikly právě po Londýnu, Až že jo? Nebo lond... jako po Londýnu, no, Jasně. No, Jasně. A... Ta, nějakým způsobem tam jsme se vlastně začali zamýšlet nad jídlem a sdílením jídla a vůbec o tom, jako že jídlo není jenom nějaká uh, věc, služba nebo něco, co vlastně potřebujeme, ale co si já vážně můžeme jako užívat. A zároveň už tam jsme si uh, vlastně uvědomili, že ty restaurace nebo bistra tak fungují jako zážitek. Přestože to není nějaký fine dining, ale můžeš si to jako užít tak, že dostaneš skvělou službu v podobě jako přátelského servisu, hezkého prostředí. A nějakým způsobem to nás jako zaujmulo a zaujmulo nás i to, jakým způsobem pracovali s, se, se surovinama, že vlastně i ty vegetariánský, veganský bistro, tam byli skvělí, že to chutnalo dobře, že vlastně tě nenapadlo, že potřebuješ jenom maso, slaninu, vejce a takové věci. A tak jsme si říkali, jo, tak jako my jsme pracovali z domu, takže já jsem měla čas nějakým způsobem vařit, takže uh, tím pádem nějak došlo k tomu, že jsme si založili ten blog a zašli jsme o tom psát. A bylo to tak, že jste uh přijeli z Londýna a začalo vás to živit? Nebo jste jako přijeli z Londýna a pomaličku jste měli nějaký práce a k tomu jste si začínali blok. jako? No ono to bylo takový jako vlastně na hlavu postavený, paradoxní, <laughs> protože my jsme, my jsme prostě měli touhu se jako přestěhovat do Londýna. Nějak nás to tam jako táhlo, nevěděli jsme a teď proč. A to je po škole se vlastně někdy, jakože plus minus? Ne, vlastně, no už jsme. Jako řeká je nějaká po škole? Jo, jo. Jo, jo, já třeba dva roky jsem byl. Okay. Jo, pár. asi jo, no. A, a, ale my jsme vlastně tam jakoby pracovali pořád pro ty vlastně stejný český klienty, takže jsme vydělávali <laughs> jako v českých korunách a platili jsme tam ty dardy prostě za to, ten nájem a tak. A já jsem v tu chvíli, mě to potom hrozně táhlo zpátky jako kvůli tomu sportu. Já jsem zkoušel, já jsem tady vlastně hrál extraligu, ho hokejbalu a potom jsem zkoušel hrát něco tam, ale tam to mělo tak strašnou úroveň, že mě to vlastně hrozně štvalo a, a táhlo mě to hrozně zpátky. A, a samozřejmě... Já jako já chtěla mix, zůstat. Jako. Jo, jo, i, mix, I mix toho, jak je to tam vlastně jakoby drahý a tak. No, jasný, ale, ale, ale porovnat Londýn a jako kladno. Jo, no, to byl vlastně nejhorší šok, jako když jsme se vrátili prostě zpátky na kladno a Gáby potom každý den tam prostě plakala, jako, že tady prostě bych nechce. Tak tom paneláku prostě na kraji kladná. Jo, ty tam jdeš do toho malého bytu. A, a teď ještě Londýn je takovej... Um... New, York Evropy, že se říká, že jako biznisový centrum Evropy je prostě Londýn. A... Jste tam byli dlouho? Rok, rok jsme, rok byli. Rok jsme tam byli. A zároveň jsme bydleli v jako relativně blízku centra, byli, jsme v tom krásném řadovém domku. Tom měli jsme... A měli jsme, byli, jsme, byli, jsme, byli jsme jakoby v, uh, v, přízemí, takže jsme měli vstup na tu zahradu. Prostě měli krát. jsme krb, který jako v Londýně správně se nesmí používat krby. Nicméně jsme ho samozřejmě neustále používali a přišlo nám to jako úplně ten krásný kýč. Mm -hmm. Bylo to skvělý, veď bylo to, bylo to jak zase, bylo to pro mě jako z nějaký jako romantický komedie, kdy kolem nás jsou lidi v tom baráku a jsou všichni milí, prostě vedle nás bydleli sousedé jako takový pár starých gejů, s kterými se doteď jako píšem. Prostě Byli nám... na, jsme jako, prostě na... s nimi už nedovolený mimo, jako prostě, prostě, nad náma, prostě nějaký azetík, taky prostě úplně skvělí lidi. Všichni nám ze všem pomáhali, všichni říkali, že všechno děláme skvěle. Jo, bylo to takový Strašnice. Klasický no, kladno, ne? Že... Jo, jo, jo. Takový pozitivní krásný. Jo, oni se jako... mezi sebou zvali na, na, ty, na ty maidany. Jo, a tam byly ty... takový večírky najednou, tam bylo, já nevím, jestli jste koukali na takový ten seriál historický, asi ne, Downton Abbey, to bylo i, i na ČT, na to podávali. No. A v Anglii to bylo jako velký, velký boom, byl i celovečerní film, hmm. jako mají v kinech tady. A tak jsme byli na nějakém večírku a ty tam byly ty herci třeba nějaký starý a teď mi wow, nebo hmm. jsem se tam tam nějaký známý je taky herci. Prostě to bylo takový fakt jako pohádkový, no. Hmm. A na toho dobu ještě nebyl zpátky Radeagra. No přesně tak, ale ten bydlel, jeho mamča bydlí kousek vedle nás. No. Takže jako toho jsme várkátnou taky potkali. No a co, takže jste se vrátili na kladno a řekli jste si, a, -a, jo. a musíme aspoň trošku do Prahy. Ano, jo. Tak. Jo. jo, jo. Takže jo. jsme hledali, hledali jsme Davice, jo. protože tu jakoby, stranu Prahy a ta, nějak, nějak, vůbec nám to jako nešlo najít něco takového. My jsme měli problém, že vlastně jsme měli toho psa, toho prvního čika a nejdřív jsme chtěli jít do podnajmu, a vlastně to jsme měli šance, jako to jsme byli vždycky Asi desátý v pořadí, že by nás vybrali. Takže. Um... Pak jsme se rozhodli, že si teda byt jako koupíme a hledali jsme a pak jsem narazil prostě na kardýny a jsem vůbec jako vlastně netušil, ne. jako to mě byl konec světa. Ale tak, to je těkný, to vlastně, to jsme díky tomu, jsme, uh, díky Zuzce a Honzovi jsme v, v té době ještě neznali, tak jsme tak aby přečetla nějaký jakoby, vlastně, článek, článek jako o kardínu. Karlín. Prostě. A, já se, a, já jsem, mezi tím viděl ty, ty inseráty tam a říkal jsem si, Březinova Karlín, co to je? Prostě ty, ty, ty. <laughs> <laughs> Takže pak jsme se tam měli podívat kvůli tomu, vlastně, tomu článku. No, oni ještě tehdy psali, to bude gastro, gastro část. <laughs> jo, a fakt jako jsem řkala. Hmm, tady to vůbec neznám, ale docela dobrý jako já, já jsem ten byt našel na Bazoši, jo, My jsme, to prostě jo, jo. to bylo. My jsme koupili na Bazoši byt, no. Ta paní byla prostě, jsme koupili byt na Bazoši. Ano, na Bazoši, ano. ona nechtěla dávat prostě tu stovku za ty S-reality, tak na to <laughs> na Bazoši. Protože jako když kouknete na ten byt, tak je fakt jako tak 30 let starý. A? A nic tam nejde najít, ale Petr tam našel byt. No. já jsem si všude nastavil samozřejmě hlídací psy, že jo, a takhle vznikla je etapa hlídací mm -hmm. a no. k tomu se dostat. No. tomu se <laughs> no, a co, takže, tak vy se stěhujete zpátky z Londýna, kupujete vy Praze a už píšete pěti fulis, nebo děláte jo, jo, k tý důvod, to v A už, to živil, už vás to živilo? Nebo je to jako... Ne, a nás to vlastně nikdy neživilo. Ne? ne? Jako neuž... v takový míře, aby jsme se jako užili. To byla vždycky nějaká jako spolupráce, něco, že si dostal něco barterem, nebo... Já bych se třeba já bych se dokázala tím uživit, ale ne jako nás určitě, nás oba ne. Já jsem dostávala pak spíš spolupráce jako na fucení a vytváření teda receptů a fucení pro větší firmy. Tak to jsem nějaký věc. A my věc toho brála. máme vždycky tolik, že my na to občas jako ani neodpovídáme, my nestíháme prostě, nedáváme Ale zároveň nevětšené. my jsme neustále prostě. jako dělali, dělali. <laughs> <laughs> Znáte to. Znáte, no, ano, vlastnost. My jsme v té době jako měli dobře rozjetý ten náš původní biznis. Jo? Petr vlastně byl UX designer, dělal weby na míru a já jsem měla taky větší klienty, jsem měla vlastně PPC kampaně ne. a bylo to jako vlastně skvělý biznis a zároveň bylo super, že jsme to mohli dělat vodkačkoliv. Že no, jsme no, odjeli třeba do Barcelony, tam no jsme byli my jsme se vlastně předtím měli líp. <laughs> <laughs> Jako Pardon, ale je to tak. <laughs> Tato se vystři, tohle se vystříhne. <laughs> Chcete podíkat? <laughs> v gazru. V <laughs> <v gasru. laughs> ne, jako taková ta volnost, tom, <laughs> to bylo hezký. A vlastně, když srovnáme, jak moc jsme pracovali, bylo to jednodušší. Jo, co si budeme. <laughs> ale, no, ale ona přišla potom taková krize, ale to se možná k tomu dostane. <laughs> dostane. Uh, Nej, nejsem si jistá, jestli jdeme úplně chronologicky, co se týče uh, vašeho přesunu do Prahy. To už jste byli manželé, nebo ne? Ne, to trvalo ne. hodně dlouho. hnešně Petr požádal o ruku. <laughs> máš prostor, k <laughs> mu vyjádřit. Povídej. Já nevím, já jsem to předtím nepovažoval za nějak za důležitý. <laughs> prostě vlastně, pokud ty dva lidi spolu chtějí být, tak spolu jsou a nepotřebují k tomu nic z dalšího. Ne, svojí. Takže jsem pořád si házela nějaký náznaky. Jako. jako, bylo to... Petře, naprosto jsou Jo, jo. <laughs> A to už zkusili i rodiče, jako. Ne, to si přesně pamatuju, to bylo po deseti letech. To by bylo, řekla jsem pak to na rovinu Petrovi, do třiceti se chci vdát. Hmm. Takže uh, jsme měli dva měsíce před <laughs> svatbu. <laughs> tak inspirace pro všechny ženy, nebojte se převzít <tlíž> iniciativu. Jo, jo, zrušila jsem kvůli tomu i rovnátka ve 29. Říká, pane doktore, nemůžu mít ty rovnátka. Já bych je tři roky, já do třicítky se potřebuju uh, vdát, takže mám teď. <tlíž> tak já, já se asi budu vdávat. A jo, přesně tak. <tlíž> to já jsem to ještě nevěděl. A chce, než než ne, já jsem mu říkala, že jsem, když jsem nebyla. Hmm. Hmm jsi to vymanifestovala. Mm -hmm. no, ale jako já to měl podobně, mě, že jsem vlastně... Jako já jsem neviděl ale, nějak moc důvod. Ale jsme až. byli mladší, že jo. No, dobro, to bylo. No. Mm -hmm. no, ale vlastně taky jsem jako furt, to už tam byl nějaký náznak. Okay. Mě, mě vlastně ve chvíli, kdy tam nejsou ty děti ještě, tak mi přijde, že vlastně jako... Já a to vlastně právě, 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 nic právě, že je hezčí že se před mě... mě Já tomu rozumím, ano. že to je romantický, že to já jsem se čistě prakticky a říkal jsem si, pokud, proč no. no. co, Takže jsi žádal voku ty? Ano. A bylo to romantický, úžasný. No, nevím. Bylo to v Barceloně. No, ale na Montjuïku prostě. já si pamatuju, to, to jo, jsme tam byli, to, to bylo Ale já jsem měl vlastně tak strašně moc práce, já že já jsem Třeba, my jsme šli spát, aby uslav 10, já jsem třeba do dvou pracoval, abych to měl hotový, pak jsem vstal ve 4, aby jsme třeba v 9 mohli jít na snídaní. Já jsem tam v tý, vůbec nespal, aby jsme mohli mít nějaký volný čas. Jako, a furt jsem hledal ten správný moment. A... Jo, pak to bylo dobrý, já jsem tam pozorila, jak, jak, někdo je okrádá. Pak jsem ti vynadala, proč jsi objednal tolik jídla. Já. A ty, že jsi nervózní. Já, já, Takže kde to bylo? Někde venku? Venku, večer, mm -hmm. na večeři. Mm. Mm. Oh. Fakt nervózně mě požádal o ruku, bylo mm. A vyplatil Nežší. se to, ne? Vyplatilo. No, vidíš, to dodat kurátorem těm lidem. si myslím, jako, že to bylo se... předtím lepší, až... <laughs> pracovně, bude vás... pracovně. Ne, pracovně, nebo spíš finančně jsem to myslel, ale... ale uh, Nepomně... Potom třeba ta svatba byl vlastně strašně krásný zážitek. No, já jsem díky vašemu blogu zjistila spoustu informací o vaší svatbě. Yeah. <laughs> Mimo jiné to, že jsme měli stejný svatební koordinátorky. Aha. My jsme se brali rok po vás, 2017? Asi <laughs> <laughs> a, Taky mě zaujalo, že vaše svatba byla ve čtvrtek, to je takový neobvyklý, a že byla uh, později, uh -huh. že jsme měli stejný, uh -huh. teda neměli jsme ji ve čtvrtek, ale měli jsme ji ve čtyři, jsme yeah. měli obřad. A zatím jsem to na žádné jiný svatbě takhle nezažila, takže uh, mi to přišlo zajímavé, že to máme takhle společný. Tak uh, jaký máte celkově vzpomínky prostě na ten den a máte nějakou, nevím, oblíbenou historku z té svatby? Já myslím, že ta svatba byla krásná a k tomu čtvrtku, tak to bylo z důvodu, aby jsme měli delší, delší uh, volno Aha. a zároveň jsme si říkali, kdo nepotřebuje přijít na svatbu, tak si prostě nevezme to volno, nebo jako, kdo tam skutečně nechce, tak bej. Tak... My jsme to chtěli mít co nejmenší samozřejmě, ale prostě ono to potom jako není reální. A... Mně se strašně líbilo vlastně ten, uh... já jsem se bála toho, že si to neužiju tak, že budu vlastně řešit okolí, aby všichni byli spokojení. Ale vlastně mi přišlo hrozně hezký, že jsem se nějak soustředila jako na Petra a že jsme si užili my dva a vlastně nic jiného jsem neřešila. A vlastně bylo asi pro mě hezký, že je Petr, který nedává vždycky úplně emoce uh, na tak tam byl takový jako na mě, tak to mi přišlo hrozně krásný. No, jo, jo. Byl to fakt jako takový euforický moment. <laughs> Dobre, jako, <tě> ne? <laughs> no tak jsou prostě v životě jako v nějaký emoce, který já třeba vím z toho sportu, když jsme prostě vyhráli poprvé jako titul a tak, tak, prostě... To je úplně stejný. A, no ne, a to už, se, to už, prostě vím, že už to nikdy nezažiju, no. jakoby. A tohle to, tohle to je jakoby podobná emoce, tak stejně jako, já nevím, porod, prostě jo, tak to jsou... No? Tak to vím, že už no, to prostě já... nikdy nezažiju. titul, porod, svatba. V tomhle pořadí. No ne, tak podle, asi a podle toho, jaký je životní fázi. Já mám dotaz, protože jestli to točí kolem jesek nebo koordinátorek. Já jsem v první fázi vůbec nechápal, proč je chceme. <laughs> nebo jako, že proč vůbec marketka poptává. A nakonec mi to přišlo jako nejlepší investice z těch všech, co jsme udělali do svatby, tak mi mě jako koordinátorky. Měl jsi to podobně? Jo, jo. Taky. <laughs> a Petr, Petr vůbec nevěděl jo, oh, okay. o nich. Jako okay, to ale, vůbec ale neřešil. Ne. <laughs> v té době jsme rekonstruovali ten byt. Já vím no to. A no, přišli nějaký paně. Dobrý den, tady organizovat svatbu. Dobře, děkuji <laughs> No ne, tak ale já jsem přesně nechtěl jako by Chtěl jsem, aby to prostě někdo zařídil. A okay, další, no, tak by to prostě bylo hladký, A my jsme věc. se mohli soustředit jenom přesně jasně. to, co jsi říkala, ty, nechtěl ne, jsem řešit, kdo bude kde sedět, tak jako dopoledne a tak. No. no jasně. A další věc bylo, že Petr mě požádal, myslím si, že v dubnu o tu ruku, a tam byla ta třicítka na krku, mm. takže já jsem řekla, ten rok se ještě musím vdát. Takže jsem volala těm holkám, to byl první, a říkám, Kolky, já vás potřebuju a potřebuju se vdát ještě letos. Dejte mi nějaký termín, vyberem to. Prostě je mi to jedno. To je takové. Vlastně no. Ne, ale to jsme měli jako. No, dobře. Jasně, podle mě víkendy možná byly už plný, to už si tak nepamatuju, ale chtěli jsme jako čtvrtek, aby pátek, aby jsme vnitř nějak věděli, že si užijeme další tři dny v kuse volno. No, tak se jste vzalí, jste svoji a odpočítáváte prostě poslední roky do založení etapy. <laughs> <laughs> co se, se dělalo mezi tím? No, mezi tím. Ono vlastně to, ten, ten příběh byl ještě takový, že my jsme a, dělali pro, ten, pro, ten, pro, tu jednu firmu a, ten, ten web, aby dělal marketing a tak. Já jsem vlastně to měl domluvený tak, že já jim to budu dělat jakoby zadarmo s tím, že potom, když to bude začne vydělávat nějak, tak, tak z toho budu mít nějaký procenta, takže to jako bylo vlastně bylo to neuvěřitelné, že vlastně jsme s tím vyhráli e-shop eh, roku. A, a co to byla? S73 to bylo. No. sám 73, to je oblečení. Taky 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 taky. Ale oni měli prostě nějaký e-shop takový jako e takovej, tako šílený a, a, vlastně mi pořád, jako, jestli bych to nechtěl dělat, tak jsem říkal, že ne. A pak jsem si jako rozmyslel tady ten, tady tato, tuhle, tu, model. ten model a to už je prostě strašně dávno. Jako my jsme vlastně jako první skoro začali dělat jako by newslettery nějaký, jako že jsem si dělal jako různý segmenty lidí a tady těm jsem věděl, že můžu dát slevu, tady těm stačí jako propiska, jo, tady ty prostě nemusím, ty už desetkrát nakoupili v posledním měsíci. A prostě jsme jako by si s tím hodně bějo, hráli a ono to stojí je milionu, vyskočilo prostě třeba na 15, pak prostě jsme dali 50 a prostě byl, jakoby, uh, bylo to hrozně úspěšný uh, projekt. A, ten, a, ten, vlastně ten, a, to byl můj kamarád, my jsme spolu hráli ten sport, okýbal, a, a, on to potom prodal. A my jsme spolu, potom, to bylo taky hodně vtipný, tím, jak jsme začali psát ten blog a hodně jsme používali takové suroviny, které prostě nebyly v tu dobu tak dostupné, já tapil, mouku a tak, jako, tak uh, že, to, že, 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 k tomu uděláme nějaký e-shop, aby, ty prostě, aby když, když, někdo se koukne na ten náš recept, tak aby se nezděsil a mohl si to rovnou. Já myslím, pořídit. že v té době tady třeba fungoval Country Life, ale jako neměl třeba ještě ani e-shop. jo? Mm -hmm. Před lety. Takže my jsme začali dělat tady s tím kamarádem, který to prostě prodal za, jako nechci říct, jaký částky, já sám je nevím, ale prostě jako, byl mě, jako neuvěřitelný částky, tak s náma prostě dělal v jeho garáži, kde měl zaparkovaný to Porsche, tak s náma prodával voříšky prostě. A, a balili jsme to společně tam prostě. <laughs> a to, tak to, že to bylo hodně vtipný, no. A, ale jako ono, kdyby jsme se tomu věnovali, tak si myslím, že to, že to, bylo jako moc fajn, ale my jsme k tomu prostě pořád dělali ty, ty naše, naše hmm. práce a vždycky my jsme něco jakoby přivedli na ten trh a za chvilku to měl někdo jiný a my jsme prostě nebyli schopni mm. jako konkurovat v tom, v tom množství a tak, takže, takže jsme, takže, jsme takže to tak jako mm. pak jsme to mm. prodali, ale mezi tím já jsem měl nastavený ty hlídací psy na ty, mm. to už jsme se i přestěhovali do Prahy mm. a říkal jsem si, že bychom mohli mít nějakou jako by, prodejnu, mezi tím mě hrozně začalo to IT že štvát, ale prostě měl jsem z toho, jsou prostě věci, které jako mě vlastně skoro všechno baví, ale je prostě něco, co mi nějak jako tu energii vrací a něco, co mi jako vy, vy, vysává. A to IT prostě bylo takové. Myslím, že to bylo daný, že pak jsme se hodně izolovali, víš, že jsi pracoval hodně sám a už jsme neděli v, žádných těch skupinách, už jsme se nesetkávali vlastně s těma lidmi uh, lidma z těch firem. No, prostě se to nějak sešlo a už jsem si říkal, já už to vlastně dělat nechci, nebo já nevím, já prostě jsem, a začal jsem péct chleba. <laughs> Prostě úplně nevím, Tam proč. Bylo, jako, jako ne, vlastně asi já jako nepamatu, nepamatuju hmm. tu, tu prvotní. Nějak, nějak, jako. A tak já myslím, že to bylo i daný tím, že my jsme měli ten blog. Já jsem vařila hodně, ale zároveň jsme psali, že to děláme oba. já vlastně jsem často Petra jako pušovala, ale pojď to taky zkusit, pojď se mnou něco dělat. On v té době jako skutečně tak... neuměl nic moc uvařit, takže on spíš koukal, pomáhal mi to jako napsat, nebo prostě No, do pak tím, byly nějaké recepty, to si třeba pamatuju ty míchané vajíčky, že jsem jako vlastně vymýšlel já tak. Ale prostě bylo to jakoby, bylo to málo. Tak možná, že ten chleba bylo možná tvoje nějaký ponoukání, nevím. Ale pak mě to vlastně začalo strašně bavit, protože to je hodně analytický. Ten kváskový chleba. No, prostě hmm, ty vásko. máš jako nějaký, nějaký, inputy, které do toho vstupují a ty můžeš změnit jeden a čekáš, jak to dopadne. A tak. Ty Takže jsi vlastně jsi koupil, to bylo jako Ty jsi skupil nějaký ten docela drahý online kurz. Jo, jo, jo. No, tak z jasně, z an, chleba tisíc dolarů. No no, no jo, na té známá Anglis, school je, a ona je a prostě mě to potom, já fakt jdu rád jako do hloubky, takže pot, potom mě, to hodně jako začalo bavit a říkal jsem si, že bychom mohli mít nějaký místo, kde to budeme prostě. Mm. A, objevili jsme zatím za, za rohem u nás prostě nějaký, protože jsem tam měl ještě pozůstat, ty to už a byl už prodaný, myslím, mm. ale prostě jsem ty hlídací psi nevypnul ne a objevil se nějaký jako místo a já říkám, Gabi, to vypadá strašně hezky. Tak jsem tam volal a oni mi řekli, že už je to pryč. A já říkám, to ne. Tak jsem volal Gáby, říkám, to byl nějaký chlap, z <laughs> tak Gáby to nějak domluvila, že jsme se tam šli podívat, Prostě si to mě řekl, jako, že už je to pryč. A prostě, jak jsme tam vešli, tak jsme to, jak, já jsem prostě cítil, že tam chci něco dělat. A hmm. vůbec jsem neměl tušení, co. Úplně já jsem fakt nevěděl, jakoby co já jsem chtěl, jako jenom, že tam bude zpět chleba. A, a, a vlastně vůbec jsme, a oni, oni, v tom baráku bydlej a chtěli si teda jako vybrat nějaký koncept, co tam bude, tak jsme museli něco se smolit. Jo, já jsem psala vlastně. Já by byla z tomu koncet. jako víc skeptická, takže jsem to víc jako tlačila. já. Si to si jo, jo, byla. Byla. jsem ho byl psala já. No dobře, ale jakoby k tomu, že si pronajmeme nějaký místo, ve kterém budeme dělat něco, co jsme v životě nedělali. Mm -hmm. A že vlastně jako opouštíme ty věci, které nám tak spíš tam fungujou. šlo, protože my jsme měli ještě, vlastně máme hypotéku na byt v Praze, ale zároveň v té době, když jsme si dali hypotéku, stále jsme drželi byt na kladně. A viděli jsme, pokud půjdeme do tohle prostoru, tak musíme se zbavit toho bytu. No, takže a já jsem ho prodal a potom jsme ho vlastně celý narvali do etapu. Uh -huh. a, a No a vlastně ten koncept, koncept nějak zafungoval, oni si prostě vybrali, že by chtěli tam tohle a prezentovali jste to jako kavárnu nebo jako pekárnu? No, ne, jako bystro. Já jako jsem bystro. to vlastně... My tom vlastně... Můj cíl, nebo když jsme si teda řekli, že do toho půjdeme, tak jsem říkal: OK, tak nějakým způsobem fungují sociální sítě, funguje na PG Foodies a myslím si, že je fajn právě to, co děláme v tom online, přenést do toho offline. Mm -hmm. Tím pádem jsme vlastně zašli s receptama, který jsme měli na blogu komunik. My jsme vlastně naše, naše myšlenka byla i to, že ukážem lidem, jak to dělají vlastně fakt amatéři, jak budeme postupovat krok po kroku a nějakým způsobem se zlepšovat a ukazovat i to, to co nám nejde. Jo? A, a, bylo to pravda, po dvou dnech jsme zavřeli, my jsme otevřeli to po zase po dvou dnech jsme ji zavřeli, protože jsme neměli suroviny na následující dny a vůbec jsme nevěděli, co s má lidma máme dělat. No tak tomu jsem se chtěla zeptat, jestli jste měli nějaké očekávání a jaká potom byla ta realita, když jste to teda otevřeli. A zase jenom časově, jsme 2019, konec 2019. No 2019 jsme to začali no. dělat a otevřeli jsme 1.1.2020, první 2020. 20. to je jediný snad. Datum. Prvního první 2020? 20. Jo, já Si pamatuju, že jsme tam prostě v silu. <laughs> tak druhý a třetí byl zavřený a čtvrtý zase. No, nějak, tak, <laughs> jo, nějak, jo, nějak, nějak, tak, tak, protože jako, my jsme otevřeli a oni přišli lidi. Jo. A Vy jste to nečekali, že přijdou lidi? No, jak to, že to jste tou dobou měli co? 60 tisíc někde, nebo ne. jako, že jakože to je ty čísla, co jste měli za sebou? Jak to myslíš? Na kolik lidí vás kde sledovalo? Jakože kolik lidí četlo bylo, kolik lidí bylo na Instagramu? No jako blog byl, oh. měl super náštěvnost a v tu chvíli jsme ještě vyhráli fotbal kroku, že od no. 2019, hmm. yes. takže, že tam ten Tam se bumbu. to od té doby vlastně nezvýšilo kolem těch Ne, máme teď 20, 20, 20 ne, no, 25 vlastně A od té doby vlastně to máme úplně seklý, tím, že jako... No jen až bude ale někdo zakládat kavárnu, by věděl, co mu stačí, že přijdou lidi, že? Já, ale ještě, když se vrátím o krok zpátky, tak vám to bylo hrozně zajímavé v tom, že my jsme třeba říkali, že budeme malovat a tak a prostě, prostě přišli nám ty lidi pomoct. Jako, prostě, prostě tak, etapa byla taková. Ale, My jsme chtěli prostě ten, ten blok jako mít offline vlastně. No. Mm -hmm. To byla ano, taková jako ta myšlenka. A zároveň nám strašně pomohla vlastně ta foodblogerská komunita. Jako to bylo neuvěřitelné, mm. Přesně my jsme vyhráli ten futbol roku a v té době se vědělo, že budeme otvírat tu kánu, pracovali jsme na tom. A vlastně všichni nám pomáhali přes ty sociální sítě. Ale ponáhali fyzicky, já si pamatuju, že Adam Kdo? s Ečkou nám tam chodili u klíze. Jo, kdokoliv, kdokoliv měl jako prostor a část, tak vlastně nás chtěli podpořit, fakt jako všichni z toho. Jo, to, by, to, byla jedna z věcí, co mě vlastně hrozně moc bavila na, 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 tom, na té komunitě těch foodblogerů, že to bylo takový hrozně jako přející, že si přišel na to vyhlášení vlastně si mezi sebou jako soutěžil a bylo to hrozně jako, nebo já jsem to tak vnímal možná, že někdo jinak ne, ale přišlo mi to takový hrozně uh, přátelský, no. A v té době Lukáš Jelík vlastně nám říkal, nedělejte to, prosím vás, nedělejte to. Jo, to bylo... Je to tak... zabiják času. Proč děláte? Otevřete se tam. A, pak, pak... A teď mu říkáte Lukáši, to byste ji velmi ospravedlili. <laughs> no, tak trošku, trošku, ale zároveň říká super. No. no mně ten příběh přijde úplně neskutečný, že vlastně bez zkušeností v gastru hmm. otevřete takový podnik, který v podstatě od začátku Funguji. se stal takovým love brandem u spousty lidí. A já si myslím, že to je o tom, že to vlastně o té přirozenosti. Mm -hmm. že, že jsme se jako na nic jako nehráli. Ale jak to fungovalo třeba uh, prakticky? Já prostě, kdybych teďka si řekla, otevřu si kavárnu, já vůbec nechápu, jak to funguje, jako jak sestavíš to meníčko, jak, jak víš, kolik toho nakoupí. No to jsme nevěděli. To, to, jsme, taky, to, jsme, no, nevěděli. to jsme taky nevěděli. Takže to, Takže to byl tak, pokus o milši, no. no? Ano, ano. Proto ale, jsme pak zavřeli, fakt jsme nevěděli. Ale zase my jako, rádi jdeme do věcí, jakože hmm. nemáme moc jako strach a vlastně je podle mě jako predispozice, ne? že prostě Jasně. řekneš, jako, že dokud nevíš, kdybys tehdy věděl ty věci, jako, co k tomu bude potřebovat, nikdy neuděláš. Ale, jo, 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 ale fakt. na jednu stranu, jsme, ne, uh, my jsme říkali, že nějaký zkušenosti máme, jo? že hm. ono gastro, když se to tak vezme, tak není, uh, je to jako každý jiný odvětví, prostě musíš si tam udělat klasický průzkum, jak se jako vytvořit nějaký ty cíle. My jsme fungovali, my jako jsme, hodně fungovali předtím. Použili tak... ty věci, co známe, protože vlastně třeba, proto třeba ta user experience, to jako, Jasně, jestli ale... děláš online nebo offline, vlastně jako ty principy jsou pořád úplně stejný. Jako. Jsi se smát na lidi a Jasně. zdravit je. Jo, ale pak tam jsou jako maličkosti, jako ty vlastně se snažíš odpovídat na ty otázky dřív, než je mají, takže je, teďka je řeknu jednoduchou věc, prostě přijdou, máš tam sedulku, počkejte, my vás usadíme. Nebo prostě nějak tak, jakoby, aby, aby ten člověk s už ještě jako předtím, než, než, má nějakou, jako kam mám jít, co mám dělat, už mu na to nějak jako způsobem jako odpovídáš. A potom i to, jak, jak my uh, tam fyzicky můžeme fungovat, jako kde mají být příbory, kde má být voda, to je to, proč my jsme potom vždycky jako dva dny byli a pak jsme si řekli, ha, musíme to přestavět, aby my jsme to, jako to, mohli dělat líp. Takže jsme za, jako zavřeli a něco jsme přeházeli, prostě jsme dělali takový, jako, prostě pokus o omyl, zjistili jsme, tohle nám nefunguje, tohle funguje a nebáli jsme se to měnit. my hmm. um. jsme dělali předtím párkrát třeba catering, když jsme byli na nějakých trzích, takže jsme si vyzkoušeli trošku vařit, jakoby pro další lidi uh, vytvářet nějaký menu, tak to jsme zkoušeli a uh, my jsme to furt brali, prostě t... zákazníci jsou taky jenom lidi a když upřímně řekneme, tohle nám nejde, to jsme podělali, prostě... tak ten normální člověk to prostě pochopí. A ten, kdo to nepochopí, tak vlastně takového zákazníka jako nechcem. Uhum. A tam bylo spoustu věcí. Jako my jsme začali za rezervacemi a pak jsme zjistili, že to vlastně nedává smysl. Že... A, a... Měli jsme, zkoušeli jsme různý jako časy být otevřený. Prostě jsme to tak Zbala různě tý. měnili, že každý týden byl jiná. Já, neznam, jinak. já jsem, myslím, myslím, si říkám, že... proč to? <laughs> když já, já myslím, že já neznám jako žádný jiný podnik, po který by tolik změn. No. <laughs> Ale vlastně díky tomu, jak nás zastihl tom covid, tak jsme, jsme byli v tomhle režimu, jako pořád ještě no. jsme byli takový, jako, že všechno zkoušíme, že nic není špatně, že vš že všechno jde, potom my jsme tam třeba měli občas na konzultaci něco s gastronom, říkal, to nejde udělat. A my jsme, to jsem nevěděl, tak jsme to udělali, že jo? A, a ono to nějak fungovalo. Takže. Ale a tam řekněte jako by na roku 2019, co byla ta velká vize s etapou? Jakože byla nějaká velká vize, jakože že staneme se ne. gastrocentrem Prahy a. Ne, my jsme vůbec. Chtěli, a ono ale my už jsme chtěli... ten název, už ten název vlastně slovo etapa je, když jsme se, když jsme vymýšleli tři měsíce název, tak to byla jeden z našich... Já to, si pamatuju ten moment. Já taky. Ten rozhovor v autě, kdy jedem a vlastně já jsem říkala, hele, uh, pojďme, zkusíme to, ale třeba to bude mít chvíli, třeba budeme to místo mít chvíli a pak uděláme zase něco jiného. Vlastně před tím těch deset let jsme neustále vlastně něco si zkoušeli, tvořili. Říkám, když se nám to nepovede, nebude nám nás to bavit tak to zavřem a půjdeme zase dál, zkusíme zase společně něco jiného, protože, jakože... A ty jsi řekla to slovo etapa v té větě a já říkám, je to pro... ale... je ono. Pro... Hmm, bude to pro nás další etapa, jako <laughs> životní, protože, jako, celá na Petrovi zbožňuji, tak my jako, nejen, že jsme partneři, ale prostě já s ním miluji jako tvořit všechno, já si neumím, nemůžu... jako, mně přijde, že se jako doplňujeme, že, že jako ve všem se nějak doplňujeme, já se neumím představit, že bych s Petrem třeba nepracovala, jo, a takže jsem tehdy řekla tohleto. Takže my jsme neměli ty velký pány. Já, já to si pamatuju, ten moment, to jsem byla ano, skeptická, bála jsem si toho, nevěřila jsem, že lidi budou ale chodit. Tak my jsme, a jako my jsme koukali a říkali jsme si, ale kam bych já našel na snídani, jako když to nikdo jiný vlastně. A vlastně tomu předcházel zase ten průzkum, jo? I, A vlastně zkušenosti z toho Londýna, že já jsem měla daný, že tady je málo míst v Praze, kde půjdeš na fajn snídaní. A já pro mě je snídaně velmi důležité jídlo. Já ho beru stejně jako plnohodnotný jídlo, jako je oběd nebo večeře, nebo pro mě třeba večeře není tak jako důležitá a radši půjdu prostě na skvělou snídaní. A s touhletou jako myšlenkou jsme taky jako do toho šli. Většina z nás si myslí, že se nám žádný podvod v online prostoru stát nemůže. Online podvodníci jsou však stále fikanější a každou hodinu jsou Češi okradeni o zhruba 230 tisíc korun. A to znamená, že plno z nás na nějaký trik naletí. To si naštěstí uvědomuje i Česká spořitelná, partner našeho podcastu. Máme pro vás tři základní pravidla, která vám můžou ušetřit dost peněz. Za prvý, ověřujte všechny, se kterými komunikujete online. Za druhé, s nikým nezdílejte přístupy a hesla ke svému účtu nebo všechna čísla na kartě. A za třetí, dejte pozor, co a komu potvrzujete. Pro více rad se podívejte na chraňte své peníze.cz a my děkujeme České spořitelně za podporu. A i skepticismus potvrdil o tři měsíce později COVID. Jo, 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 je to, je to v Tak jenom jako... Ale to bylo vlastně super pro nás. Já? No COVID bylo vlastně zajímavý období v tom, že my jsme jako mohli dělat jako cokoliv, By, nebyli jsme omezený kapacitou, je vlastně tohle je hrozně limitující u nás, je, nebo jako v, obecně v gastru. Ty máš prostě počet židlí a přijde víc lidí, ale ty jako nemůžeš se. Se, se, nafouknout. Ale takhle prostě u toho prostě <coughs> si byl jako neomezený kapacitou, takže vlastně my jsme měli dny, kdy jsme měli, my jsme ráno vždycky připravovali ty balíčky z toho e-shopu, my jsme jich tam měli 70, my jsme se tam nevešli prostě do té místnosti. Já bych chtěla asi ale doplnit, že vlastně ten moment, ten pátek nebo sobota, kdy to bylo, kdy se všechno musel zavřít, tak uh, my jsme s tím neměli tak problém, protože jsme nebyli... My tak jste zavírali furt o <laughs> To taky. <laughs> my to známe. Zavřít není problém. Ne, my jsme byli, uh, tím, že jsme nebyli z toho gastra, tak jsme mo dokázali jako myslet jako no jinak, když jsme vlastně byli první, kdo měl ten e nebo první, já nechci říct, ale jedny z prvních, kdo, kdo měl e-shop. Že jsme se na to mohli kouknout. Protože ono to uhlu. vzniklo, jako měl jsem to vlastně říkal mockrát krát někde, s tou, s tou, boudou, jsme měli takovou čem, zelenou skříňku. protože si ty lidi objednávali přes Instagram. A my jsme jim to dali do té skřínky, tam dal jsem tam QR a to oni si to naskenovali, aby jsme se nemuseli potkat, že jo. My <laughs> si to vzali a naskenovali a pak už to bylo tolik, říkám, ale musím udělat nějaký e-shop nebo jak, eh. jako prostě na tom Instagramu, takže takhle vlastně. Vzniklo. To byla velká výraž, a to Tohle to časové období bylo dva, tři dny, jako když, mm. jsme, když, jsme, něco prostě zbastili, nějaký e-shop, jako vlastně strašně narychlo, ale do teď ho máme, jako. No. Mm. A funguje. Funguje. Funguje, objednávala jsem Vánočku no. Teďka. <laughs> no. <laughs> Takže prostě rychle jste se přizpůsobili tomu, co je. Jasně, a začali jsme dělat vlastně tematické věci, balíčky, cokoliv, jo, že jsme se prostě říkali, ok, tak nemáme prostě pod ní, tak Pojďme zase dělat ten e-shop který vlastně my už jsme znali. A v tom úplném úvodu jste byli, jako, že jste neměli moc lidí a dělali jste to vy? Nebo jako, jako, jste, že jako nějaký nakontrahovaný jenom lidi vlastně za málo? Nebo za málo jako... no, tak ale měli jste ne? asi už nějaký za zamě... Jo, měli, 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 jste měli museli měli. řešit. Ale vlastně, jako my, jas... Nás bylo kolik? Sedm třeba? Doby na já jsem celý týden pek a v víkendu jsem byl na, na, na place s tebou. <laughs> <laughs> Se mnou nikdo nechce jít na place. <laughs> a, a já jsem byla v kuchyni, no. Takže my jsme tam vlastně byli, jsme tam bydleli Jo, jo, jo. Ale měli jsme. V té době už jsme měli pár zaměstnáců. Yeah. A měli jste od začátku rozdělený role a máte je pořád stejný? Co mm. se týče etapy, nebo každý dělá, co je zrovna třeba? Asi tak, ale ono se samozřejmě nějak jako časem vykrystalizuje. A, a, ale jo, jakoby když já teda odmyslím to, že ty jsi byla v kuchyni, já jsem pek a byli jsme na place, ale tak když bych to nějak tak shrnul, tak já mám spíš tu jako, s, nechci říct, že strategickou, to ani možná taky ne, to taky musím nejdřív prokonsultovat, ale, <laughs> ale tu exekutivu nebo nějak je, tak. Patřeba, a Gabi, Gabi je hodně na tu jako kreativu nebo na nějakou jako tu vizi, nějakou mm. myšlenku k tomu, co si myslíš, že bude fungovat, a jak, aby to bylo prostě hezký. Takže dneska už nakupuješ ty, svozy sou, řešíš ty? <laughs> jo, no tak to, <laughs> to už ne, ani ne. To ale... už ani, ani neděláme, nové To už máme lidi na to. No, se to nějak tak koby, Ono se to prostě strašně moc vyvinulo. Hmm. A koby, já, když se podívám ty čtyři roky zpátky, tak si říkám, to se není možné, jak jsme to dělali. Hmm. Ale teď, je, teď nás ta situace do, jako dožene i k tomu, aby jsme měli nějakou strukturu teďka s Beátkou to prostě nejde. A to jsme zase vlastně asi hodně přeskočili. <laughs> ne, to tam, už tomu míříme. No, vy jste vlastně zatím teda asi jediný pár, co tady spovídáme, co společně pracuje. Ty už si to trošku uh -huh. naznačila, že uh, ti to vyhovuje. Uh -huh. Hmm. Ale uh, rozdělujete třeba nějakým způsobem pracovní a osobní život, nebo vnímáte v tom nějaký plusy a mínusy? Já myslím, že my jsme se jako hodně dobře naučili to, že když máme nějaký jako rozpor nebo nějaký jiný názor jako pracovní, že to neznamená ten osobní, jo? že si myslím, že a to máme často <laughs> názory. <laughs> jo, to máme často, takže to si myslím, že jsme se naučili a to díky tomu jako jsme schopní fungovat a máme, a vždycky máme nějaký jako společný téma, no. Takže myslím si, že se nám to tak strašně prolíná, že dokážu říct, jako, že teďka vypínáme a teďka teď jdeme na dovolenou. Já tam stejně celou dobu jsem prostě na tom mobilu. Jako, je to prostě těžký. No. Ale mně přijde, že teprve teď, vlastně Bátka slova druhý rok, tak teprve teď si uvědomujeme, že skutečně potřebujeme jako čas pro sebe a nějakým způsobem to jako manažovat, že, že to musí jako být, protože do té doby já jsem vlastně hned po porodu Uh, tak nějakým způsobem zašla praca, již třeba velmi málo, ale hned jsem do toho jako sklouzla a vlastně po jejím po prvním roce, tak jsem zašla pracovat fakt hodně a tím pádem jsme se vlastně neviděli, jakože pro nás to bylo Bátka, práce a vlastně my uh -huh. a ty si jako uvědomím, že už to takhle jako nejde, že, na, že nás to jako mrzí a a že, musíme, že to nejde samo, že prostě musíme proto dělat kroky a, a, snažit se s tím něco dělat. No. Velký téma, to je, to je naše to je neustálý gaučový téma. To je právě i proč vznikl tady ten celý projekt, protože my jsme to furt řešili a říkáme, jak to ty lidi ty vole dělají, jakože Jo, jakože jak balancuješ ten jo. pracovní, osobní. No jsem zvědavá, až to budu poslouchat další podcast, co nám řeknou lidi. No a je to vlastně zajímavý, jako s těma lidma, co jsou v zápřehu, to, to řešit. A měl jsi nějaký pocit, že by ti v tom jako gastrobiznise lomeno podnikání pomohl ten sport? Nebo ten jo, jako ta sportovní, Já tam tu analogii vidím jako uh, obrovskou a vlastně já jsem se vlastně nad tím zamýšlel teďka, jak jste se ptali na to, já jsem vlastně tam trenér. Okay. Ne, opravdu, jakoby s tím, jakoby ty pracuješ s nějakou tou motivací. Uh, my hrajeme bohužel každý den zápas, jakože tam není moc prostor na ten trénink, jakoby v gastru. Uh, a na ty tituly. No, přesně, no tak by <laughs> jsou tam nějaký jiný, ale, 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 ale um, tam žiješ jako pořád ten stejný den dokola, ty to vlastně vždycky restartuješ a začneš znovu. A i když ten den je každý jiný, jako by, ale vlastně nějak tak jako principiálně, ale jako by ty vztahy, ten, ten, tým, ta hierarchie v tom týmu, uh, to je jako úplně přes kopírak. Hmm. a vlastně strašně moc jsem jako použil z toho, protože já jsem potom, co jsem skončil s hraním, tak jsem i nějakou dobu trénoval, takže vlastně ty věci jsou fakt podobné. Hmm. Hmm. Ne, to jsem taky, uh, my to teď děláme takový jako Univerzitní ligu já, já, A když jim to prodáváme před těm lidem, tak říkáme, to je jako unikátní šance, kdy vy získáte sportovce chytrýho sportovce, jako, a můžete ho využít někde ve firmě a ty jeho vlastnosti, co on naběde v tom sportu jako použít v tom je, našem to, to Přijde, to, že to, to asi vlastně... pravdu. Jako, to co káby říkal. My jsme si se nevěděli nic o gastru, uh -huh. ale jako by věděli jsme. Jak se dělá UX, jak se dělá marketing, jak, jak, jak by fungovat s tým? Co mématách. lidi chtějí? Jako to, že takže... musíme udělat nějaký průzkum hmm. a vědět, kde je díra na trhu. To prostě... jo, takže, takže my jsme použili všechno ostatní a nějak to, nějak to, to gastro jsme se doučili. No. A co kromě tohohle byste řekli, že je klíč k vytvoření úspěšného podniku? Nebo tak je, je, je etapa úspěšná, jakože? Uh, Já vím, co, co je, co je mě řídkou úspěchu u vás? Hmm. Tak určitě, že lidi se vracejí. Jo, že, že, máme, že máme, vlastně mně přijde, mě. že ten podnik je dobrý ve chvíli, tam jsou lidi ve všední den. Okay. Mm -hmm. Máme teď tým, který více jako rok vlastně se nemění, takže si doufáme, že teď je tým lidí, který tam jsou spokojení, Pro pro nás, já si myslím, že podnik musí být úspěšný, je úspěšný, když lidi, ale zároveň i zaměstnanci jsou spokojení. Jo, bez super lidí, našich kolegů, by to jako Jo, tak etapa je taková, jaký jak je ten člověk tam. Mm -hmm. Vy hodně jezdíte i na takový firmní výlety, jsem se tam si všimla. Snažíme se. Snažíme, snažíme se ten tým jako nějak tak na... Klasický soustředění. No <laughs> jo, jo. <clears throat> tak ono je potom jako někdy těžký, že my jsme někdy víc kamarádi, než jako spolupracovníci, a takže občas, občas jako t, uh, je tam těžký nebo neumíme, a teď nemluvíme jenom o nás, jako myslím si skoro všichni, jako by říkat něco negativního, nebo si ukazovat hmm. na ty chyby a tak, takže a, jako má to plusy a, a mínusy, no. Abyste toho neměli málo, tak jste si řekli, že si ještě jako spolu založíte ŠODO, což pro ty, co neví, tak to je taky v Davicích, kam první třeba tři čtvrtě roku, A to asi bylo méně, ale třeba. No první týdny určitě. Dva měsíce byla nekonečná řada se tam dostat, mm -hmm. jako než to tam vůbec Jako ne malinký hodně. no ale stejně, my jsme vždycky přijeli hned na začátku, že si dáme, aspoň kafe, protože 40 lidí. Vždycky no. se říká David, co říkáme, zkusíme tu uličku, <laughs> co se tam děje. A tak jak, jako rozdělujete jako... Jste si řekli, že to je super nápad, do toho všeho ještě hodit čado, nebo jako, jak je tam ta role, a jak rozdělujete tu pozornost mezi dva vlastně podniky? Ještě v jiných městských částí. No, hrozně těžko, no. Uh, jakoby my, jsme, my jsme hledali v Dejvicích, že jsme říkali, že bychom tam udělali etapu druhou. Jako, okay. Že jsme si říkali, že to je prostě skvělé místo, kde by něco takového mohlo být. Nebo druhou, prostě něco takového. Ale mezi tím přišli Zuzka s Honcou, jestli ten prostor nechceme, že oni, teď nechci říkat ten jejich příběh, ale no. jako by ve chvíli, kdy my jsme do toho přišli, tak jestli si to nechceme vzít, že to vlastně dělat něco ne, takového nechtějí, že tam chtěli dát nějakou prodejnu. A já jsme říkali, jako jo, ale vlastně to nechceme už dělat sami. A, a chceme si vlastně jako možná zkusit, jestli jsme schopní jako by dělat něco dalšího. Takže jsme do toho, do toho, šli a myslím si, že jako je to prostě jako je to úplně něco jiného než etapa. Hmm. No, takže to, to, je ten, jsi mířil k um, zavedení struktury a hierarchie, je to jako něco, že v momentě, kdy začneš větvit ty podniky, tak prostě už to nejde dělat, takže Já myslím, běháte že... oba poplatce, ale že. <coughs> jo, určitě to, určitě to je lepší způsob. A tady je jakoby trošku problém to, že to jsou dva jako oddělený subjekty, hmm. že to vlastně, myslím si, že kdyby jsme dělali jakoby to sami, tak, tak použiješ víc té etapy nebo té struktury nebo ty lidi, ale takhle Ani to vlastně. A se... to bude jakoby jednodušší hmm. už pro nás. A takhle se tam vlastně mísíme my čtyři a jako nejvíc času tomu věnuje Zuzi, to musíme si prostě přiznat. A je, a je to má... velkým plusem, přesně, že tam bydlejí taky. Jo, hmm. jo. Prostě, já jsem v etapě jako často, protože já jdu čtyřiká kolem se psem, jakoby, a tak se tam zastavím a něco, něco tam vyřeším. A tady jako musím se plánovat tu, co tu, tu cestu tam. Ale vlastně to nám přijde i super, že díky tomu, že to děláme uh, s nima, tak vzájemně jsme se od sebe něco naučili. A všude je vlastně jiný. Uh, a hrozně mě baví, že i tam se díky dí, jako díky, šodu se něco učím a vlastně můžu to předat uh, vlastně do etapy. Jo, to... A líbí se na, jako mně se líbí ta rozmanitost, jo? že to, jako rádi bychom třeba další etapu, ale líbí se mi, že máme zase podnik jiný, který prostě se nabízí něco jiného pro jinou skupinu zákazníků. Baví mě to. Já, Petr ví, že já jsem jako kreativní člověk a mám ráda změny, a mám ráda uh, prostě zkoušet víc věcí, takže jo. Možná, se dostaneme další otázce, tak uh, já tam do toho vložím jednu. Jaký je vůbec jako, váš vztah k jídlu? Mám uh, milu jídlo. Miluješ jídlo? Jo, já taky. Jo, jako, vlastně... Ale neměl jsem to tak. No. Gáme mi to změnila. Nebo jakoby, nebo ten nějaký, nějaký to soužití. My jsme v tom Londýně ještě uh, bydleli uh, s šéf kuchařkou, takže že tam to jako by... Uh... Která jako vařila třeba i pro královskou rodinu, jo? Že, okay. uh, nebo prostě letí do New Yorku a vaří tam prostě pro nejbohatší lidi světa. A nějakým způsobem ona nás taky ovlivňuje v tom, jak vnímat to jídlo, jak si to jako užívat a... Jo, jo. Pro mě to byl prostě jenom prostředek toho, jak jako zahnat hlad. To je jako Ale vlastně tady jsem se naučil a občas jsem, se naučil, že, to vlastně může být něco jiného, že to je opravdu zážitek a, a teď to tak vnímáme. Že? My, ale je máme... to tím, že vlastně fakt, když vaříme doma jídlo, tak se snažím vytvořit něco jiného, jo, že prostě ty chutě jsou pro nás důležitý, prostě ne, ne neuvažme jenom brokolici, jako jsme to dostali my jako děti, jo? tak brokolice musí se jí dát větší péče, musí se, nevím, dobře orestovat, dát, dát jí tam nějaký jo, dobrý koření, nebo cokoliv, k tomu dát nějaký dip, takže takže jsme se prostě na to zaměřili, no. Máte třeba nějaký jídlo, co vás vrací do dětství? Já. A Olive mělo to etapu nebo ŠODO nějakým způsobem? <laughs> ŠODO. <laughs> tak š, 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 šodo, ŠODO, ten název už, už Honza za měli. Mm -hmm. A nám a, se líbil. Nám a se, nám se moc líbil a je to spíš jako takový odkaz na dětství, ale neznamená to prostě jenom ty buchtičky Lidi že by to mělo být první. Není to jako tom. speciálka na šodo, mm -hmm. jo. <laughs> <laughs> I když to může, když se tak půzněl si je už. Já měl, ale já... já my jsme tam ta taky... tak, jako by já tam no, já, jenom já jsem. Na to šaro. No, ale kolikrát už bylo taky vyprodaný, bylo no, no už nebyly. No, no tam to... No, občas, občas to prostě dejte, no, je to, je to maličkatý, jako ta kuchyně asi velká, jako tenhle stůl, takže... Mm -hmm. A, takže. a to včetně skladu. A je tam, ne, tam neuvěřitelné množství lidí na to, jako je to jakože personálu. No, že no, no, na to, já Tady děláte, A protože vlastně v té době, jsme, když to bylo ale, Ne, ale ono to fakt jako by prostě ve chvíli, kdy tam, kdy tam je ten pík, to je vlastně to je jedna z věcí, která je hrozně uh, jako obecně v gastru, ty to musíš nadimenzovat na to, aby si zvládnul ten, ten největší ten, ale ty to nemáš pořád celý den, takže pořád musíš hledat, jak, buď, to, buď to jako někoho přetížit na, na tu chvilku, anebo aby jsme to jako zvládali, tak máš jako vlastně nevyužitý kapacity pořád. No. Hmm, ale teďka s tou zahrádkou je to docela dobrý, že to ale... vlastně udělal dvojnásobný Jo, přesně tak, to je jako ideál, no. etapa To má stejně vlastně. Mně přijde, že jako každý ten podnik. Vlastně ty musíš prostě to mít, tak, aby si zvládnul tu zahrádku, a, ale co pak jako jakože bych je vyhazoval, nebo to prostě nejde, že jo, nebo prostě už máš, už máš ten tým zabihlej, tak musíš jako vymýšlet něco dalšího. Tak zahrádka, mě Někdo říkal, že snad v Kodani nebo kde, tak ty zahrádky pro město zadarmo. Hmm, tak tady ne, no. A, no aby, aby jako vy, vybudili ty lidi k životu ve, ve městě. Mm -hmm. Budete to mít i přes zimu? Jsi vzpomněl na, zábory tady. Ne, ne, to řeší s třema Jak je to s ale dneska startujeme obě ty zimní zahrádky. mm tam máte nějaké vyhřívání. No, takže to je dobře. Teďka vlastně zkoušíme poprvé mít celou zahrádku celou zimu. Uvidíme, jestli Menší, to Menší, ale, A tady jídlo, co vás vrátí do dětství? Je tam je to něco, co... Já si nemám. Ty máš podle mě chleba. Já mám jahodový knedlíky, prostě sladký. A chleba no. s tím, s medem, to si chleba je právě, právě, když jsme si psali u toho ICQ, tak jsme vždycky psali, no. že, jsi, mnoho, jo, se, chleba že chleba si v že si, si namazat chleba. Jdu si namazat chleba. Jo, jo. tak to jo, tak to jsou dvej moje. Chci, a dáváš tam máslo pod to, jo? Právě. tak bohužel. to se bohužel nemůžeme už dál kamarádi. Já nemám teda. rád, když se ten metek jako vsaje do toho, že do toho chleba. jsi to je prostě... bez toho, to je hrozně divný. Ne, to, by tam všichni dáte On to já musíš tam jít musí máslo, že jinak se ti to prostě A je to celkově takový potom vláč, no jasně, jemňonký. Máslo je základ. Máslo je prostě. Vůbec nevíš prostě. Máslo do všeho patří. A já také zase vaše máslo je vlastně jako to je hezký máslo. No, já, já měl je to šlehaný. Ale hmm. jak vnímáte to, že mám tam do obou těch podniků vlastně jako chodí poměrně dost influencerů, nebo tak jako by v, vlivných a lomeno vizuálních lidí. Je to na tak, škodu, nebo je to dobrý, nebo je ne, to... Ne, my to jenom jako jedině pozitivně, pro nás je to další reklama, ne? i když některý lidi to jako hejtujou, jako chodí vám tam tyhle lidi, tak proč jako děti pro nás fakt je to jenom maximálně bonus, když nás zmínějí a... a je to super. Ne, jestli to mě tak jak naproti, jako se snažíte ty věci hezky vizuální, ne. jakože aby asi, to... Asi to není jak, tohle to náš cíl, nebo ne. nějak jsme přemýšleli a u toho. No. Ale to je to moje potřeba, jakože já mám ráda kolem sebe vizuálně hezký věci, jako jak Petr říkal, že jsem vlastně zaměřená třeba na nějaký ty kreativní věci, tak to je to, co pro mě je důležitý. Jo, Jak, jak říkám, že Etapa nebo šodo, je to komplex nějakých služeb, který musí všechny se nějakým způsobem vyrovnat, takže jako musí být skvělý jídlo, ale musí to prostředí být krásným, ty lidi milí. A to, že se tam cítíš hezky a dobře, tak ten interiér, to je pro mě jako hodně důležité. Jo, to já vlastně, vlastně hrozně často na nějakých míticích opaků, že si pamatuješ ty emoce, že si prostě nepamatuješ, kolik tě stál ale jak si k tomu prostě ten, ten prodavač choval a tak a kvůli tomu se tam jako vracíš. Takže to, je, to, to byl vlastně jakoby první myšlenka uh, etapy, když jsme zakrádali, když jsem jakoby psal, co, co to je, tak je to prostě místo, který, kde se cítíš jako u kamarádů na večeři. Mm -hmm. prostě... třeba etapa jsem projde se jako redesignem, <laughs> pohodl, že vlastně teď budeme řešit, že se to bude měnit, ale když jsem to vlastně, když jsme to otvírali, tak ten design vlastně je... Můj cíl bylo to, aby se tam cítila jako doma. Vývat. Jo, prostě hmm. mix nových starých věcí a hlavně aby to bylo příjemné, aby to nebylo takový to dokonalý, čistý, že se bojíš sednout. A tak to, tak to. Jako tak. Hmm. To jsem říkala často Vildovi, že není asi jiný podnik, ve kterém bych se cítila tak jako v etapě a prostě to, to nás tam pořád vrací, no. Slyšeli nějaký vajíčka No. <laughs> <laughs> Dá ne, se vůbec hezký. v tomhle biznesu mít někdy pocit, že je to hotový tím, že je to služba? Ne, ne. ne si, <laughs> to že prostě ne. konstantní záležitost. Mně přijde, žádný, že jsme ten... furt, jako teď pozadu, ale té doby toho bátku, tak vlastně mm. jsme zpomalený. Pořád, pořád, nám to oba dva ty podniky jako připomínají. Tam. <laughs> ne, jako že prostě po každý se něco stane, nebo mm -hmm. něco se děje. Tam. To je vlastně nekonečný cyklus. Jako. Nebo samozřejmě my si vytváříme sami ty úkoly nebo v hlavě ty potřeby, to posouvat dál. Hmm. No a jak, jak jsou dneska vůbec jako podmínky v gastru? Je to takové, překvapilo vás to možná, že jste to otvírali, nebo jste věděli jste, do čeho se jde? Jako, že já si to historicky no, si to pamatuju, že to byl jeden z takových těch otloukánků, jako jem. z těch otloukaných oborů. Myslím si, že pořád je potřeba se někam posunout a myslím si, že my musíme, jako teď mluvím, jako za gastro změnit aby ten zákazník viděl tu hodnotu v tom, aby, jo, jako etapa už vlastně se hodně posunula s těma cenama, jak hmm. už prostě nechci říct, že to je drahý, ale vlastně asi na poměry jo, ale my si děláme jako přesný kalkulace a tak, aby to prostě vycházelo, aby to dávalo smysl, aby jsme tě, ty, ty, ty naši zaměstnanci měli, se měli dobře a pořád, a pořád to není jako tak slavný. To je to, co jsem jako vlastně řekl na začátku. My jsme se v tom online měli jako líp a, a to si myslím, že bude ještě nějakou dobu trvat a, a jenom kolik, prostě když jdeš do koda, několik to stojí, jako a vlastně my v etapě třeba neděláme jako žádný kompromis, žádný té surovině, takže, ale jako fakt žádný, takže prostě, ten, jenom ten surovinový náklad je by obrovský Ale je to znát. Pak si dáš prostě vajíčka. ale pak si potkáváš se s tím a my sami s tím bojujeme, my prostě, my si řekneme, kolik by to mělo stát a takhle to stalšíme dolů říkám se kde to je jako vlastně je ochotný ten zákazník jako vidí v tomto hodnotu děláme klasický kalkulace to je jako je v gastrodaní jaká je, jaká by tam měla být minimální marže jo a přetím my jsme ji fakt jako první dva roky vůbec neměli ne, my, jsem, jsme se, prostě, my jsme se jsme se báli ty ceny tak nastavit ale a pak zjistí že my jsme třeba dva roky prodávali pistáciovou sušenku prostě pod nákaz jako, no. to nedává jako vůbec smysl ne. nebo vlastně já vždycky Petru říkám že je to smutný že vlastně o, lidi za Nějaký třeba za misku, ne, nejsou ochotní dát ty peníze, ale furt my tam máme daleko, daleko menší marži, než když jdeš do hospody a jako dáš si tam smažák mm -hmm. s těma kdy to ten člověk vezme z makra a jenom to tak jako hodí, hodí do toho friťáku, prostě za pár korun a, a prodává to za 250 korun a mě to, mm -hmm. mě to úplně jako trhá srdce, že ty lidi někteří si to jako neuvědomí. Mm. No. Tu cílovku si to asi našlo. Já. Ty lidi, jo, dílo, je, dílo. jo, jako věřím, no. že jo, ale prostě, kdybychom to chtěli dělat opravdu správně a dobře, tak bychom to museli mít ještě dražší, což je prostě teď není jako reálný. A třeba náš cíl byl... Nebo, jako... nebo musíš někde slevit z těch svých mm. nároků. Nebo jeden z mých jako cílů a, a jako tuže je to, že vlastně na PG Foodies třeba vlastně sepsat nějaký články mm. tom a edukovat mm. právě ty lidi. Mm. Jo, nespojit to třeba s etapou a ze šodo, ale nějakým způsobem, možná by to bylo víc jako subjektivní, ale vlastně fakt o tom psát a vlastně lidi vzdělávat. No. Jo, tak je, prostě za to ne, není vidět. pozice on... člověka, co se živí uh, internetovým obsahem, bych řekl, že to bude dobrý. Tak mm. když se dělali uh, na streamu, jsme dělali jídlo SRO ještě, tak když mm. s Romanem Maňkem. Mm. A bylo to jedna z nejúspěšnějších sérií. A teda pak dlo, to, se na to potom naštval, že to nechce už dělat, protože ukázal ty hnusné věci. <laughs> a říkal, že nechce ukázat ty hnusné věci furt do ale, ale jako fungoval by to, no. Přesně jako vysvětlit, proč to stojí yeah. 220 korun mm. a ne 120. Takže jako, to proto podle pro mě prostě. Ty máš nějakou gramáž na tu porci a dáváš to tam po 20 gramů to přeženeš a najednou už ti to nevychází prostě. Jo, a to jsou prostě věci, to říkáš, no. To, to si říkáš, je <laughs> jo, jo, Že se váží? No, mělo by, no, pak už ne, jako pak už weekendu, to máš na voku, no pro víkendu, pro vědě, kdy ti jde. tam během pěti minut vyjede prostě v létě těch 50 lízků a víš, že budeš to, dělat. To je, je nejhezčí věc, co tam mám. No, jsem nejradši na tom výdej, když se to tak, <laughs> tak, to prostě nejvážit, je výkon. Výkon, To je takový sportovní víkend, to prostě fakt je adrenalin, ale, ale nejde to dělat jako dlouho, no. mít pět dní v kuse je prostě šílenost. No. No, no, to je to, fyzicky je to, náročná mm, práce. Psychicky fyzicky. Mm, to těžký a dělá to původ. skvěle. Jdeme, jako, a, ať neupadáme tady do skupiny, dělá to skvěle. <laughs> no. Děkuji. <laughs> Jinak byste tady nebyl. Ne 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 <laughs> a jdeme, jak, moje, moje no. oblíbené části, a to je, uh, vždycky opakuju, že svatba nic moc nezmění, ale ty děti docela. Jo. <laughs> uh, tak jaký to bylo u vás, jako, že vy jste ještě jako totálně vlastně v pracovním nasazení, podnikáte spolu, m, do toho přivedete jako malou dceru? Jak to všechno, jako změnilo to, ať už to fungování vaše, nebo nějaký ten váš pohled na ten biznis? Mm, jo, myslím, že jo. Uh, mám to podříct já? <laughs> <laughs> ne, já uh, uh, strašně moc to změnilo v tom, že najednou je tam ještě jedna priorita, která je prostě první. A uh, já když jsem nad tím přemýšlel, jsme sem šli, tak jsem si říkal, já si myslím, že tu rodičovskou, jako uh, tu naší roli zvládáme skvěle ale vlastně to tak, my se střídáme, jo? My, máme, jako my to máme plus minus 60 na 40, třeba něco takového, kdy uh, máme na starost uh, Beátku a mezi tím se střídáme a pracujeme, ale vlastně už dřív jsem byl schopen jako spoustu toho jako exekuovat. A teď máme jenom spíš takové jako meetingy, kde se prostě rozhodujeme, jak to budeme dělat, ale už to nejsem schopen udělat. A nebo když se prostě, tak se na nás strašně dlouho čeká. Já za, začínám hrozně věcí zapomínat. Já se něčím domovem dojdu do auta a už to nevím prostě. A to se mi dřív jakoby nestávalo. Nebo no. Já jsem byl takový jako systematický, pořádnej a teď je to šílený vlastně. Máme base sdílený poznámky, všechno. Prostě všude, všude, všude si všechno sdílíme, dáváme si vzájemně. A vlastně, zkoušíme novým Jo. A co my jsme dali jakoby úplně bokem je prostě nás dva. jako Totálně. My, my se vlastně nepotkáme, my si nestíhneme ani nic říct, jakože a vlastně my spolu třeba komunikujeme skrz přes etapu, jo? že prostě my se spolu domluvíme s, s Teres na něčem. A já to s Gáby nestihnu ani říct, takže oni si to řeknou spolu. A prostě my to ne, jako my, to je šílenost jako. Pro naše dcera samozřejmě chodí spát třeba v půl dvanáctý mm. v noci, mm. takže my nemáme ani ten gauč spolu večer. Mm. To udělá hodně no, mm. že to, to je vlastně jediný čas, kdy u nás doma mm. jako klid od těch, nevím, sedmi, pak... mm. osmi. No, tak strašně to, no, se, jako se ti změní. Aspoň ta hodinka, strašně se ti změní ty takže Jako, když jsi říkal, že dřív že jsme se podívali třeba na film a mně by stačilo 10 minut se spolu najíst. Jako. Hmm, samy. sami. sami no. Ale já si vždycky říkám, že to je jako tak krátký čas. Etap, je to etapa. Je to etapa. <laughs> že, je to etapa. <laughs> a potom na to budete prostě vzpomínat, Vžesně. jak to byl chaos a jak to vlastně bylo hezký a pak prostě toho klidu bude moc. Bude mě, moc. Mě právě Zuzi, z uh, to v Prách řekla hrozně zajímavou větu. Já mi říkala, že ať ať si to užíváme, že vlastně do ne, 18, toho, 18 člověka, kdy, nebo toho dítěte, kdy se potom odstěhuje, si už strávil třeba s ním 95% času, který mm -hmm. s ním máš. Mm -hmm. jako mm -hmm. No, to je vlastně pravda, takže, takže se snažíme... Říkáš často. <laughs> to přesně, to je nějaký výzkum, jo, co asi někde kolo. jo, no, tak prostě... to, no. A tak to také je, no, tak máš, spíš na svoje rodiče, nebo jakože... Mm -hmm. A je to hrozně zajímavé, jak, jak se to třeba ve mně změnilo, dřív, jak jsem byl zaměřený na ten sport, tak jsem prostě já jsem chtěl být ve všem nejlepší, tak jsem chtěl být nejlepší v Teď být bátka byla všem nejlepší. A, a, teď, a, teď, se to jako... Máho teď hokejku. se to... Ne, ale už má svou raketu. A to je hezčí sport pro ženy. A... Drahá, a, no. a tak se to jako strašně moc posunulo, že vlastně jako jediný, co chci, je být s ní teďka. A, takže, takže to, je, strašně to trpí. Jakoby, ten, a dál. jak to dohromady? Jako, že jak to teda... Co, co, jsou ty kroky, které jste udělali k tomu, aby jako, abyste to zvládli jakhle. Nebo ještě nic? A teď to budete teprve přeskládat. Myslíš, ne. myslíš jako nás dva? No, abyste byli jako víc sní. to? My jsme s ní hodně. My jsme s ní právě hodně. My jo, jsme s ní, já ne... Máme babičku jednou týdně, právě pondělky, a jinak fakt se střídáme já, my nechodí dva. Nechodí ještě někam žádný skupinky. Mm. Ještě Ne. Mm. Kolik je jí teď? No, dva. No, dva. Dva. dva přijde to, no už mám. To bude za to, je velký, to je Game Changer, to je no, Game Changer. Jsme, je to Game Changer. My jsme jako chodíme na kroužky a tam jsme si vlastně říkali, že ještě, proč jsme ji nedali do skupinky, kdy ona v se držela hodně stranu a nechtěla k těm ostatním dětem, mm -hmm. ale vůbec, jakože nechtěla ani s tím dospělým komunikovat, tak jsme si říkali, že čekáme, takže máme, mm -hmm. Petr chodí s ní jako na sportovní věci a já ty, ty kreativní. <laughs> My jsme s ní jako právě hodně. Ale uh, nejsme jsme spolu, nebo prostě jsme museli dát trošičku do pozadí tu práci, no. Nebo, mm -hmm. nebo respektive... Spíš nastavit to tak, nastavit aby, to, aby tak. to nevysalo jenom na nás, no. Na to nějakou dobu Spíš třeba. to pro nás bylo asi nejtěžší, pro mě uh, předat nějaký věci, že je za mě bude dělat někdo jiný. A nejhorší <laughs> je to. vždycky, vždycky je dělá hůř. Ne, a to je právě, něko, to právě nejhorší, když, to, když to udělá někdo líp, to je jako první moje ego. A udělali? <laughs> Jo, tak, no, tak vidíš? Já, jo, určitě. Jo, máme fakt jako dobrý lidi. Jo, máme skvělý právě. Třeba to udělají jinak, jo, že jsem <laughs> si to přestala jinak, ale dobře, jo. Te, a musím se, vždycky musím dát pryč ty emoce a vlastně si to zanalizovat pro ten podnik, ne pro, pro mě cokoliv, že to je vlastně udělané dobře. Hm? Jo. Já vlastně nejvíc trpím v tom, že vím, že to nestíhám, že mám před sebou, že, jsem třeba i něco slíbil, nebo že vím, že bych to měl udělat a že se tomu jako nedokážu prostě dostat. To, to já už jsem úplně normálně. Já, to, já vím, že to nestíhám, ale je to no. úplně jedno. To, to, to nikdy už začínám mít ne, já, že no, už, to, už to ne, nemůžu. A ne. potom jde, potom bylo nějaké. Oh, to, to, tak to mě vysky to mě nějak no. občany čtve, že je to jedno. A než se Mola narodila, měli jste třeba nějaké očekávání, jaký to rodičovství bude hmm. a potom jste se střetli s tou realitou? Uh, no, uh, u nás to bylo asi tak trošku jinak, jakože... Um, já jsem měla nějaké jako zdravotní problémy, takže proto máme vlastně prcka až jako takhle díl, ale tam nebylo, že bych jsme chodili na nějaký, um, že bych chodila nějak často k doktorem něco řešila, protože vlastně pro mě nikdy to dítě nebylo tak, nebyla jsem tam matka, jakože mm -hmm. přesně třicítka a já potřebuji to dítě, já jsem byla vlastně s Petrem tak jako šťastná a spokojená, že vlastně jsme to měli tak, kdyby to náhodou nepřišlo, tak prostě to tak má být a asi bych nebyla ta žena, která by chodila na všechny výzkumy a tak prostě jsem říkala, tak budeme cestovat, budeme pracovat. Prostě jsem byla úplně jako životně, přišlo, že jsem byla životně naplněná s Petrem. Mm -hmm. jo, fakt jsme nikdy neměli nějakou krizi nebo něco. No a pak přišla, přišla, přišla Beátka. A mě to úplně jako zasáhlo. Já jsem vůbec nečekala, jako, že to bude něco tak krásného a, a, že chci být tam matka, matka a prostě nechci vlastně na jednu stranu pracovat, ale nějakým způsobem jsem musela, protože už jsme, kdybych byla v tom online předtím, tak bych se na všechno vypadla prostě. Asi bych chvíli byla rok tam matka, kdy s ní vlastně tvořím a hraju si. A bylo to prostě pro mě úžasné. A vlastně slevila jsem na nějakých těch věcech no, pracovních, i když, i když mě to štve, ale prostě najednou jsem zjistila, že to je ta nejkrásnější etapa, mm -hmm. že vlastně ta práce je úplně jako <laughs> někde. <laughs> to člověk <laughs> nepochopí, dokud to nezažije. Prostě, vůbec, prostě, no. jako, že pro mě to byl ten šok, já jsem na to nebyla vůbec připravena. Na tu co? lásku? Na tu lásku, na všechno. Jako, a je, jak to jako, budeme vnímat, i jak Petr jako, bude úplně zamilovaný, že je to takový ten skvělý otec, který vlastně po toho prvního dne jako zbožňuje a přijde, je, přijde mu, uh, že jako ten parťák, že to není jako nějaký miminko, s kterým se nic nedalo dělat, ale prostě jsme jí brali úplně od prvního dne jako člena. A, a on taky, a to bylo jako to krásný. Jako. Hmm. Jo. Jste řekla to mě. <laughs> ne. ne. Takže my jsme se vlastně na nic jako já jsem fucking. Jako to jako to taky, ale už jsem to vlastně říkala, to, mě to, to taky sly... strašně moc překvapilo, jak jak moc jako silný to je a jak je to zase jiná, jiná prostě emoce taková strašně Takže my jsme se na to ani jako neuměli nějak těšit, protože jsme furt jako žili v, takovém zrychleném životě a až pak jako fakt po tom porodu to jednou jako byl ten... No ale zároveň ta náročnost, že prostě když člověk žije sám, tak je to o dost jiný, než když se najednou 24-7 stará o to Jo, tak to byl, to byl jako velký šok. Já to šok pořád si myslím. <laughs> a, ale pro nás asi je to... Mně přijde, že by to bylo jedno... My máme ještě divokýho psa, velmi živýho psa. Takže nám přijde, že máme jako dvě děti. Protože on jako potřebuje hodně péče, poslouchá hlavně Petra. A, takže vlastně tam nikdy není třeba takový to ráno, kdy jeden se může přispat, protože jeden musí vždycky jít s tím psem ven mm -hmm. a, a druhý vlastně už je s Bátkou, která se vlastně budí v půl sedmi. Takže je to, je to... Jakoby já jsem nebyl připravený na to, že spolu nebude mít žádný čas. Prostě. Že, mm. že to je vlastně uh, strašně... myslím si, že to, to naše... Uh, partnerství je tak silný, že to jako zvládáme, že to je v pohodě, mm -hmm. ale prostě někdy, někdy... Jako nevíme, jestli třeba, kdyby to bylo před deseti lety, ty... jestli bychom to zvládli, no, jestli bychom si... Já si myslím, že už jsme jako by nějak jako vyspělí, nebo prostě už nejsme takový děti, jako jsme byli. A... Že si dokážeme o tom bavit a vlastně... Je... A to je si myslím, prvěvější. že je jako nej, nej, nejtěžší, nejtěžší, věc, protože s tím dítětem prostě chceš být. Je to, je to vlastně hrozně náročný, to, že neusne v sedm a že jde spát v deset a prostě, Padneš mrtvej a jdeš hmm. znova. A, jako... a druhé ti píše, tak přijdeš ještě, že to to pokoje. On... <laughs> <Už spojíme. laughs> to už prostě nejde. Takže to, to je, myslím si, že je vlastně jako nejtěžší věc, jako by, co překonat. Jinak prostě to s, tím, s tím dítětem je to vlastně jenom krásný. I když jsou to náročné situace, tak vždycky vlastně já si v jako hlavě hmm. sám říkám, že si to vlastně musím užívat. Odpočítáváš ty procenta. Jo, jo, jo. A upřímně vlastně pro mě první rok jsem byla fakt taková ta matka, kdy vlastně mě, jako řeknu to nárovinu, no prostě já jsem měla středobot jenom Beátku, mě jako nějaký mm. partnerský život jako nezajímal. Mm. Jako až vlastně fakt po tom prvním roce najednou si člověk postupně začíná jako uvědomovat a tam ještě ten partner jako. jich jako... No, jo, jsi prostě číslo dvě vždycky, no. Mm. Okay, no okay, to... <laughs> k, životu, k životu potřebuješ a teď vlastně začínáme mít víc to hlídání, už jsme zjistili, že nám prostě Bátka dokáže usnout s babičkou večer, mm -hmm. takže jdeme někdy do divadla tak. Jedno. No takže no, už ne, byli jsme dva, rád a my jsme i na nějaký večeři. To je pravda, no. No takže Jedno. už je to na dobrý ah, cestě. Jo. No. No to je prostě hrozně rychlý, když se potom ohlídnete, jakože dobře, tak rok je třeba hodně náročný, že opravdu nemáte čas na nic. Pak najednou ty děti ty jdou do školy skoro. To mi říkal pa Pavel Tvaroh, to Pavel Tvaroh, taky barman, hmm. taky, a, měl taky bar, a v Londýně hmm. má bar právě. Tak když jsem mu řekl, že máme první dítě, tak říkal, pozor, je to všechno jenom fáze. No, no tak hmm. to pak uh -huh. že vlastně to jako, což vám tady sedí hezky. Ano. Že fakt to je jenom fáze, že ten jako No, to přejde. Přesně, jo. A je to furt jenom lepší a lepší, mám pocit, že v mm. momentě, kdy je potom odešlete do školky a do školy, tak si vám bude stýskat, že nemáte ty mm -hmm. ty společné dny ještě. Jo, já si myslím, že přesně i teď, jak jenom ten druhý rok začal, tak to je úplně jako jiný. Ten třetí je ještě větší no. změna. Mně fakt přijde, že od těch tří let, jak padla ta trojka, tak najednou, že je úplně jako dospělačka. tím mm. Ty myšlenky její, mm -hmm. o čem si fakt povídám, a kolikrát úplně zůstaneme stát, jako co jí napadne. No, Tak jo, přesuneme se ještě dál. Vy máte krásný domov, já jsem viděla nějaké fotky uh, v uh, Lian článku, myslím. Mm -hmm. uh, jak o tu domácnost pečujete? Máte rozdělený role, kdo co dělá, nebo fungujete, prostě, co je potřeba, mm. stejně jako v etapě? Takže žijem v naprostém bordelu. A na těch fotkách to hezky. Jo, jo. To, to, to. Jsem uklízela asi půl dne. dne. <laughs> Někdo přišel fotit každý den. <laughs> ale prostě už asi půl roku mám na tu důlistu sehnat paní na úklid. <laughs> Ještě jsem se nedostala k tomu hledat. To je druhý game changer nebo tomu. No. to máte? To mi je úplně jasný, že jednou, jednou paní mi to zrušá. Od té doby jsem nebyla schopna najdoušit. <laughs> uh, ale vlastně... Zase, my to máme jako my taky, jako Já asi moc, moc krát nežehlim, to prostě nedělám. Tak já taky ne. Ale u nás je potřeba vyluxovat každý den, protože to je prostě, my žijeme v ještě v psí boudě, jako, takže tam je pořád mm -hmm. ten klupy. Mm -hmm. A... Ale my vlastně moc tu ani doma nejsme, mm -hmm. takže my... Uh... Mě, že je čistá etapa. <laughs> <laughs> my jsme neustále prostě v etapě, venku, a, takže, a večer už je takový šero, to už tak vidět. Ne, ale tak samozřejmě vaříme, můžeme vařit. A... Jo, tak nádobí a tak to si jako vystřídáme. To to miluje uh, málo, málo, no. ale... Já když Pět... jsem doma sám, tak jdu prostě do etapy na oběd, že jo? Abych si Já... špinil nádobí. <laughs> Ale Petr miluje vyndovat nádobí z myčky. Já nesnáším, my, já nesnáším myčku, třiž. Já to račím... taky nesnáším. Já, si tam já radši nádobí spořádám. v ruce, já protože já mě to jsem Taky myčka, jo, dál, já. taky to nevadí tolik mít v ruce. Nám teďka odešla myčka, už jsme hmm. dva týdny bez ní. Hmm. Příští týden nám ji přijdu konečně opravit a mě to vlastně vůbec nevadí hmm. to mít v ruce. Jo, jako první dny byly strašný, ale už to je dobrý. Jsme se zvykli. No, Petr, by jak to má asi a, taky nevadilo. Analytický myšlení, tak on mě naučil i, jak skládat věci do No. Jakože jak musí být přesně příbory, protože a tak, když tak uschnou, tak taky... Podělte se je... o to, protože to je... Jo, jako... ale tak dáváte k sobě třeba vždycky vidličky. ano, že přesně Já se snažím, sebe. aby to pak bylo jednoduchý náměndání, ale a ta... pak tam přijdu a je to tam rozházený, <laughs> že jo. To je jako věc, kterou mi Petr naučil a to teda miluju, mm -hmm. přesně dáváte ty věci k sobě, že to můžu pak vzít na jedno. Mm -hmm. A ne, třikrát se pro to vracet. Jo. A takový, takový věci mi Petr doma vymýšlí. 13 let mě učí si dávat klíčky na jedno místo, to je jako, to, ještě se mu to nepodařilo, teď mi koupil ten AirTag, nebo jak, jak se jmenuje. Tak to je dobrý, to teď hledáme čas. Tím to mě baví, <laughs> <laughs> taky potřebuji. No. Tak domovno děláme to všechno nějak tak jako na půl. No, ale vlastně mm. vždycky pozdě. Jako, že to není takže že bychom to měli pořád na Číš, jako krásně načinčaný. Na to je, to nemá vlastně prostě nikdo. No. A váš denní režim, jako tady v té divočině vypadá přesně jako 6.30 oba budíček, jeden jde ze psem, druhej, no, druhý s Beátkou. Druhý snídá a pak jeden jde pracovat, druhý zůstává s Beátkou, buď to jako je sní doma, nebo vlastně třikrát nebo čtyřikrát týdně máme nějakou aktivitu s ní, takže... máte tak... no čtyři kroužky? Tři kroužky, tři, tři, teď. Tři teďka vlastně. Máme angličtinu. Angličtinu bych chodí, já chodím s ní plavat a chodím s ní cvičit. Mm -hmm. a... No. Hmm. Takže tak a vlastně pak pak se jenom se v půlce fakt... dne, dne, dne se otočíme, anebo, A já jdu buď vlastně anebo, Nebo do prostě, do prostě nějak jako celý den. Ale takže my se jako by střídáme. Takže buď to máme, jakoby, že ten člověk má celý den s Beátkou, a my tak. s tím se snaží něco udělat, nebo prostě se. ona vlastně tak běžíš jako něco dělat, anebo, nebo se střídáme jako v půlce dne. Ale takhle to máme vlastně sedmkrát týdně. Mm -hmm. Hmm. A říkali jste, že i babička někdy pomáhá? Jo, máme, mm -hmm. máme pondělku babičku. Tak. Mm -hmm a to jdete oba pracovat? Jo, jo to právě jsme no máme meetingy společně, Právě jo. společně. A nestane se, že byste si řekli tak, dáme si na To většinou často to mě to s tou obyátkou, napadne. A to vlastně. Jo, ale mm. tak napadne mě to, ale nejhorší je, že v tom gastro je takový to, že najednou nastane nějaký průsor v ten daný moment. A my to prostě obětujeme. Mm -hmm. Jo, že přesně to mi napadlo, ale tak si dáme společně v zaskočíme někam jinam. Ale pak někdo přijde, ale tohle jste ještě no, tak to jdeme udělat. Mm. No. No není to jednoduchý. Není. není. Není, jako já to přiznávám, že to není, ale, ale, ale je to krásný. U nás je asi, co velký plus, je, že oba dva vlastně máme rádi tu práci, takže víme, že to je pro nás důležité a zároveň je to furt naše společná práce, takže ani jeden jako nemůže nějak extrémně polevit a, a zároveň nemůže mu to vyčítat tomu druhýmu jakože ty na mě nemáš čas, protože vlastně ví, co se tam děje yeah. a úplně to chápe. Jo, že kdyby jsme byli každý to, jiný práce. Přesně to se líbí dělá, když je každý jiný práce. Když no, a to, jo, to, dělá. Jo, jo. to kdyby bylo, tak to je peklo. Podle mě to, to by tady Kde jsi? Kde jsi? A ty kde? Jo, že, že vlastně máme větší porozumění. No. Mm. no tak to je, a to je, výhoda. A uh, navazující otázka máte v domácnosti jako nějakým pádem rozdělený finance, ať už ty firemní, nebo ty, ty domácí, nebo je to jeden velký balík a vy prostě berete, kde je co třeba, nebo... Jo, asi tak, jako nemáme v tom jako velký řád. Gabi má několik účtů, ale vždycky k tomu ztratí přihlašovací údaje i karty. <laughs> <laughs> takže, takže většinou je, je, to, je, to, na mě a má, máme prostě jako jeden účet a různě to platíme, jakože nic si jako by nerozdělujeme, nebo Mm. Nemáme v tom žádný jako řád velký. A nějak systematicky spoříte někam? Jo. A. To jo. Já nevím. <laughs> ne, tak my jsme, my jsme si dělám dřív, srandu, my jsme, si nějaký... my jsme si dřív posílali prostě nějaký, třeba jsme měli účet na cestování a tam jsme prostě mm. poslali každý měsíc já 4 tisíce, mm. a no, se to prostě za půl roku nastřádá, na posíláme teďka jakoby bejace, něco já mám nějaký investice, ale spíš jsou tu jako maličkosti a spíš tak jako si jsem to zkoušel, než, než, než by to mělo mít tak. Mm. Ale my vlastně všechny ty peníze potom vždycky vemem a zase investem do toho jako vlastního podnikání, mm. takže to co, to, co já jsem vrazil do, do etapy s tím bytem, tak jsem si to potom vzal, teď jsem to hodil do ŠODO, teď jsem to zase dál pořídili jsme si chalupu, prostě je to takový, oh, jakože to vlastně jako by pořád Kinoce. jenom jako přesouváme mm. a vlastně spíš to investem do toho, mm. co děláme my. Než... No a kdy tam budete jít? chalupu na kdy? <laughs> Uh, to je právě ten útěk z, z té práce, kdy... A bude ve, spod, ve spodně koupili... patře chalupy, bude normálně bystro? <laughs> Ale tam ne každý vyjede do toho, do toho místa. Jo. To, tam jako končí i cesta, tam prostě tam se nikdo nedostane. Skoro. Takže abyste se donutili odpočívat, hmm. tak jste si koupili. Koupili okay. jsme si uh, chalupu vlastně u Klínovce, uh, kde vlastně tam šlo i o to, aby Beátka viděla mýho tátu, vlastně dědu, který taky prostě úplně miluje, je to takový ten vtipný děda, který by pro ní udělal cokoliv a, a můj táta pracuje vlastně ve Varech, takže pro něj je to a, pár minut cesty a zároveň je stavař, takže nějakým způsobem on se na tom bude podílet a bude to rekonstruovat celý. to je takový projekt, který si myslíme, že bychom vlastně, pak by byla i chalpa, která se vlastně pronajímala. Takže to další jako taková Jo, bez toho bychom to nedělali, asi to, protože víme, kolik toho času projekt. máme. Jako, jo. musíme si nalit čistý vína, jakože... Jste aby jste měsí, na dva dny. No, že by mm. to bylo strašně, strašně <rý> sranda, aby jsme tam jako dvakrát do roka jeli. Ne, to, ta, myšlenka je, že bychom to chtěli pronajímat. Protože A. ono původně jsme měli toho lídelcího psa na uh, tu prodejnu, ale A zároveň na i na chalupu, protože my jsme chtěli jako v něčem jako podnikat. V dalším jako zkusit. A bylo tam právě, že chalupa, jakože budeme prostě uh, pronajímat, případně se tam bude jednou za vařit. No ale to je právě teď po čtyřech letech, jsme objevili něco, co finančně dávalo smysl a i to místo bylo kouzelný. Takže po čtyřech letech konečně, jako čtyři roky jsme měli taky, nebo možná šest let jsme měli. Takže teď se osa. to tak jako strašně všechno sejde, protože my teďka budeme dělat vedle etapy uh, novou pekárnu. A chceme potom příští rok ještě rekonstruovat etapu, takže to bude. Mm -hmm. to bude... A zároveň začínáte teď s rekonstrukcí ty chalupy? Mm -hmm. Mm -hmm. Takže to no, tak si for říkáte, jak mm -hmm. to teď <laughs> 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 Takže finance, jo, ono jde o to, fakt máme jeden společný účet a teoreticky vlastně, co se týká jako domácnosti, ale i starání se jako o Beátku, o Petra, o mě, tak je vlastně řeším já. Nicméně, Prostě máme jeden to společný účet. Nikdy jsme to, nikdy jsme to nějak neřešili. Hmm. A vy se teda dost zajímáte o zdraví stravování. Daří se vám to i u Beátky? Ne. Když <laughs> to ráda slyšela. <laughs> Já jsem měla vlastně první pokusy, když prostě zašla první příkrmy a všechno, jako že budu dělat ty pyry a všechno. Ale jako po Prvních dvou týdnech Já jsem říkala, že na to nemám nervy a, a ona to prostě nechtěla. Mm -hmm. A přesně, bralo to spoustu času, nervů. A Bátka zrovna je, já nevím, jestli to má po Petrovi, ale ona jí relativně. Teď zašla jíst, teda. Teď docela zašla jíst, ale jedla vždycky strašně málo. A byla fakt vybíravá. A vlastně v ten moment, když jsem jí nabídla ty první možnosti, ty zdraví, ani mi nesnědla. Tak jsem prostě sáhla na cokoliv, jo prostě dala jsem jí sušenku normální, feta pijí, prostě i slad, a sladký. Takže zkoušíme to, ale vlastně, jak jsem si myslela, že budu matka, která to bude strašně hrotit, tak, tak vůbec nejsem. Mm -hmm. Jsem ráda, že mi něco... <laughs> Takže vy si děláte brokolici s dipem a bělka má těsto s kečupem. Přesně. u <laughs> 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 to spodobný. Jo, ty, prostě vždycky vedou. <laughs> Přesně, jako tam je ta zkouška pak. chceš ty těsto? Dobře. Takže... My, jsem ale ona má různý období. Já jo. s ní chodím do etapy na ty zeleninové misky mm -hmm. a prostě to, ona mi to sní. vždycky si dá ten... vajíčko, dá si teda jenom bílek, zlutek nechce a pak jí prostě jednou jí řepu, pak jí mrkev, pak jí, mrkev, ale pak jako jí batátu. Misky. Prostě většinou, jako něco si z toho Musí prostě vybere. Ale a, ale potom přes den záleží, no, i když my, potom s ní, jakoby s ní jsme a dokážeme se jí věnovat a dokáž, dokážeš jakoby trefit ten čas, kdy jí máš dát to jídlo, kdy jako ještě je v pohodě, že ve chvíli, když už má hlad a křičí, tak už ani ne, ne, jako mě přijde, přestává přemýšlet a prostě chce kapsičku mm. nebo něco mm. takového. Takže je to i tomu, o tom, tom jakoby... Samozřejmě, kdyby byla celý den doma a nepracovala, tak možná se na to tak zaměřím a budu zkoušet všechny možné alternaty a budu vařit to, co jsem vařila vždycky. Ale tím přesně, jak máme jako zrychlený životní styl a Prostě mám na to tu půl hodinu a pak už nemám možnost, tak prostě jí dám skutečně něco, aby se jako najedla. Mm -hmm. Mm -hmm. Já teda mám poslední otázku, na kterou jste teda odpověděli, jestli uh, máte někdy čas i sami na sebe. Když možná ten, uh, jak, jak relaxujete teda? Jako, no. Relaxujete nějak? Nebo nebo? co jste poslední dva roky, jako kde jste si odpočali? Odpočali někde? Tak. Jsme, <laughs> tak. Včera jsme se vrátili z beskyt, byli jsme tři dny. No tak to byly první jako tři dny za ty Ne, to Petr měl vlastně za, od otevření etapy měl dvakrát, dvakrát týden dovolenou. V kuse. Tak to bylo jako s náma? Ne. Jako s náma. No jak tako, okay. jo, jinak jako, jako, že jsme nikdy nebyli na nějaký obří dovolený, ale pro nás v gastro jsou důležitý víkendy, takže jako hmm. víkendy Velmi často pracuje. klasický sport. Ale pro mě to je ten relax. Já teď jednu jako si za jednou týdně zahrát tenis a jednou týdně občas jdu hrát hokej nebo hokej. Ale to je vtipný vlastně. To, to máš pravdu. Protože deset let jsem čekal, než skončí s tím sportem. Aby měla čas na nebo víkendu. A pak si, pak si uděláme bistro a má směny. Mm. No, to je pravda. A ne, já jsem byla velká faninka. Jo, jo, jo. jo. Takže. Jako relaxujeme, no, snažíme se najít prostě pár minut vždycky. Ne, tak Petr se jde za, za sportová mm -hmm. po večerech, viď? No. Trošku. Koby, byl jsem se zvyklý sedmkrát týdně, teď jdu dvakrát, tak je to prostě. Yeah. Jo. A ty? Uh, ty a... <laughs> já, já... Já, ti řeknu, tak relaxuješ, Gáby. Ty jsi. Beátka, usne a my bychom mohli spolu třeba si dát jídlo, ale Gáby se jde na hodinu naložit do vany. Mm, takže, mm, to fér. takže to je tu jedna. A protože já jsem třeba byla člověk, který byl rád i sám, a teď mm -hmm. vlastně jsem ob, obklopená neustále, lidma, ať už v, tom, v těch podnicích. Pátka. Takže. Takže, jo, no. Takže, káby tak. od desíti do jedenácti je ve vaně. Je, jo, Teď, ale to je, tak je to relax u tebe. No. To marketky jediný ten, jediná podmínka, když jsme předělali byt. Jasně. Že tam musí, musí být vana. <laughs> Přesně, my máme vanu i sprchu. prchu. Ale vlastně ten prostor je úplně debilní s mm. Takže tam by měla být jedna věc, ale my jsme... Jo, v jednom, my máme dvě koupa, mm, vědno, vědno, máme, vědno, máme vědno. jednu. A, protože Petr prostě potřeboval sprchu a já, mm. já vanu. <laughs> Ale hmm. a, a tak úplně na závěr, a, vy jste to naznačili, ale teda budoucí plány vás jako dua, ať už pracovní nebo osobní, takže pe pekárna, chata. Tak teď, no tak to jsme řekli, chatu. A tušíte, kdyby se otevřela ta chata, promiň, že ti do řeči, no, ale... No chtěli bychom v příštím roce, no, někdy. Ale jako ano. doufáme, ale tím, že... Jako nedokážu říct, ty stavební práce, to vždycky se strašně dlouho táhne. No. Takže. Je to na velkou rekonstrukci celkovou? Je to na celkovou, ale nejde se úplně do hloubky, takže nicméně. Bude ne, prostě... no. hmm. to asi a, po létě. A koukáte k někomu jako inspirace? Nebo jako je to... Mám designérku, i architekta a vlastně designérka je moje kamarádka Adela Lipár, která dělá šodo třeba hmm. a ona ví, jaký jako já mám ráda styl a mám jasnou představu takže... Něco útulného prostě. Je to útulný, ale zároveň teď už to bude víc minimalistický, ale mě, pro mě je vždycky důležitý, aby ten interiér nebo venek, tak aby šel v souladu vlastně s tím okolím. Takže tím, že je to chalupa stará, je to prostě v lesích, tak by to mělo být nějaký fakt, jako jednoduchý, minimalistický, nemělo by to nějak vyčnívat a zároveň furt to bude vypadat jako staře. Hmm. Tak to zatěšíme. A ty pracovní cíle. Jakoby, my chceme oddělit tu pekárnu, protože teďka v etapě máme no. prostě všechno v jednom, takže teď chceme jenom tu pekárnu oddělit. Tam vznikne taková malý, malá, malá pekárna. pekárna. A vlastně další rok bychom chtěli předělat otevřenou kuchyň. A vlastně v etapě my se snažíme teďka budovat hodně s Teres, s tou naší šéfkuchařkou, takovou jakoby strukturu větší, aby jsme mohli dělat nějaký i další projekty, já nevím, napsat knížku, nebo prostě dělat, dělat možná nějaký kurz, něco takového. A to jsou takové jako další plány, šodo je spíš o tom teďka ukážeme tak jako krok dopředu, jenom tato jako víc stabilizovat, najít, najít právě tu strukturu správnou, a, je to první rok. Je to první rok to a ty porodní bolesti. A když si to vemu zpátky, tak se tam to bylo podobné. že, se to hodně měnilo, nebo že jsme hodně jako šlapali vedle. Mm. To prostě tak je. Takže šodo je spíš teďka jenom to tak jako najet na nějakou jako kolej, která nejezdí takhle, ale, ale jde trošku přímo. No. Takže, ale nějaký další plány asi. Já myslím, Až že se to jsou docela plány. <laughs> jsme Máte se toho dost. A přestavba etapy, to bylo co? To tady, bude právě ta otevřená. to tady bude No my jsme, no, chc, mm -hmm. chceme, jak oddělíme tu kuchyň, tak bychom no. jsme ji malička to zmenšili a otevřeli. Takže by se tam proboural ta zeď, no. aby to jako by otevřená, otevřená kuchyň. Takže bude zavřeno. No bude muset mít nějaký rok, třeba tři, čtyři měsíce zavřeno. No. Ani okýnku. Počkej no. fakt, jo? No, no nevím, jak to dělat. Ona tam bude právě ta pekána, která nějakým způsobem vlastně nahradí aspoň okay. je... jo, ale, nějakým ale, ten menší. prostor si myslím, že bude vlastně třeba tři měsíce zavřený. Mm. Aby aby to... ne, budeme snad, slep... my budeme muset, Ale budem muset samozřejmě vymyslet něco, co, budeme bude moc dělat, protože prostě nás je, já nevím, 20, že jo, takže, takže budeme, já nevím, jestli si pronajmeme food truck, nebo já nevím, prostě něco tak mm. Něco prostě, aby jsme, nebo jako nějaký místo, dělat nějaký retreat někde, něco takového. Hm? By jsme mohli... Tak to zní skvěle všechno. Přesunout etapu na chvilku nikam jinam. Je to pána cestách. Hm? Tak my se budeme těšit na všechno, co chystáte. Bylo to moc příjemný s váma. Moc krát děkujem, že jste si našli čas a těšíme se brzo u vás v etapě. <laughs> tak my moc, děkujem moc za děkujeme za příští.